Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, hezký večer. Já vás zdravím, vážení posluchači. U pátečního pravidelného vysílání s panem VK a s Vítkem. Já jsem tady jenom se vám objevil na obrazovce proto, protože to zařizuju technicky, jinak celý pořad bude probíhat v režii Vítka a pana VK. Tímto já končím svoje vystupování a předávám slovo Vítkovi. Vítku. Pavle, ahoj, ty jsi byl dneska nějak extrémně, extremisticky krátký. Tak my jenom budeme trošku indisponovaní, protože všichni jsme nastydlí. Včetně mě. Tady řádí nějaké mikroby ve vzduchu. Něco je ve vzduchu. Ano. Tak před Vánoce je to nadělení, takže děkuju, Pavle, já tě zdravím, samozřejmě zdravím zároveň všechny posluchače, kteří se nás naladili, zdravíme čtenáře Ironetu, zdravíme i jejich šéfredaktora pana VK. VK, ahoj. Já vás také všechny zdravím, pěkný, krásný večer ve studiu, vás i všechny posluchače Svobodného vysílače CS a všechny čtenáře ANOTU.cz. Tak a protože se nám kvapem blíží prezidentské volby, už budou za hned celý měsíc první kolo, začneme velmi důležitou informací. Máme tu Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost, potom Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, jehož pracovníci spolu s ministerstvem vnitra uspořádali 6. prosince přímo na Mikuláše 2017, ale za Mikuláše nebyli převlečení, byli vystupovali pod svými pravými jmény. Ideologické školení pro manažery volebních týmů jednotlivých prezidentských kandidátů. Učili je, jak rozpoznat ruskou propagandu takzvanou, z jakých serverů nečerpat informace, z jakých serverů naopak čerpat, jaké skupiny voličů ignorovat a hlavně, jak reagovat na nepohodlné dotazy voličů na náměstích. Tohle je skutečně výbušná událost, protože se ministerstvo vnitra rozhodlo přímo zasahovat do demokratického procesu voleb. Ale co o tomto školení víme a jaká část, když už ministerstvo vnitra nespadá pod vliv ČSSD a Milana Chovance, tak jaká část nebo složka ministerstva vnitra prováděla tento typ školení prezidentských volebních manažerů? Co o tom všechno víme, VK? Tak, teď halo, slyšíme se? Ano.
Slyšel jsi mě? Já tady mám nějaký opuždění signál, nějaký spojení. Nějaký internet. Takže kdybych se opakoval, nebo kdyby ten signál byl nějaký špatný, tak já se budu muset odpojit a zase znovu připojit. Jasně. A slyšel jsi tady, co jsem říkal, nebo neslyšel? No, přerušovaně, jestli mi to můžeš ještě zopakovat. Přerušovaně. No, já jsem mluvil o té volební kampani, kterou uspořádávalo ministerstvo vnitra 6. prosince, tak jaká část nebo složka ministerstva vnitra to školení pro volební manažery jednotlivých prezidentských kandidátů, jaká složka, protože už ministerstvo vnitra v podstatě nespadá pod, ne pod jurisdikci, pardon, nespadá pod v podstatě pod přímý vliv Milana Chovance, ČSSD a tak dále, tak jaká složka ministerstva vnitra vůbec tohle školení pořádala? To je úplně zbytečný jako pokládat tuhletu otázku v tomhletom schématu, protože když se podíváš, jakým způsobem je nastavené vůbec, řekněme, kandidátské spektrum kandidátů na prezidenta, tak všichni jsou sešekovaní v jednom kordonu proti Miloši Zemanovi. To je něco unikátního, něco neuvěřitelného. Všichni se vymezují vůči Miloši Zemanovi. Z jakého důvodu? No, protože on je velmi silný kandidát, který zkrátka má podporu lidu, jeho moc, respektive jeho popularita vychází od voličů ze zdola a s tím se velmi těžko něco dělá. Dokonce ani média za posledních 5 let neměla sílu jakýmkoliv způsobem snížit popularitu Miloše Zemana. To je další důkaz o snižování nebo o upadajícím vlivu mainstreamových médií. Mimochodem nejenom v České republice, ale pokud se podíváme na tu sérii všech těch útoků proti Miloši Zemanovi za celou jeho dobu vlastně, řekněme, výkonu funkce prezidentské, no tak vidíme, že on si udělal spoustu nepřátel na mnoha světových stranách, nebo skoro na všech světových stranách, ale on si zachoval tu svoji pozici, kterou stále má, to znamená určité nastavení, které je široce rozkročené od podpory národních principů, národních tezí, až po souručenství s globalisty a s globalizací. Tohle je trochu, jakoby, řekl bych, do nějaké míry nebo do určité míry schizofrénní situace. Nicméně u Miloše Zemana funguje přímo na jedničku úplně výborně, protože on na jedné straně stojí pevně za, řekněme, tím pronárodním postavením České republiky, ale řekněme v tom úvazku s globalistickým systémem řízení nové světové moci, když to takhle můžeme říct. Miloš Zeman vidí Českou republiku jako sice suverénní stát, ale v rámci sjednocené Evropy. Já mám trochu problém tohleto identifikovat nebo trochu rozklíčovat tohleto směřování, protože ono je opravdu jakoby paranoidní nebo řekněme schizofreně nastavené do takové situace, kdy prosazovat teze, které jsou pronárodní a současně usilovat o hlubší integraci do evropských struktur dnešní Evropy úplně nejde dohromady. Ale to není důvod k tomu, aby proti němu nebojovali. To není důvod k tomu, aby proti němu nevytvořili koalici. A není to důvod k tomu, aby kvůli tomu nesvolali na ministerstvo vnitra 6. prosince speciální školení, které mělo pod patrolou jak CTHH, to znamená Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, což je Goebbelsovská propagandistická organizace, naprosto nepochybně, a druhý spolupořadatel, to byl ten Národní kybernetický úřad pro informace a bezpečnost, úplně nově založený, myslím, v tento rok nebo v létě tohoto roku, nevím teď přesně, do datum vzniku toho úřadu, tak pořádali v podstatě společně přednášku pro tyto prezidentské kandidáty s výjimkou prezidentských kandidátů Miloše Zemana, s výjimkou tedy manažerského týmu, s výjimkou manažerského týmu Miloše Zemana, Petra Haniga a pana Jiřího Hinka. Tito tři kandidáti na toto školení nevyslali své expertní týmy a své manažerské týmy, protože to označili za naprosto nepřístojné, aby jakákoliv, řekněme, mocenská silová složka jakýmkoliv způsobem poskytovala volebním týmům prezidentských kandidátů jakékoliv školení.
protože ono se tam nehovořilo nejenom o tom, jaká je bezpečnost nebo jaká jsou rizika třeba útoků na soukromí nebo na volební kampaně, to znamená různé hackerské útoky, jakým způsobem používat e-mail, jakým způsobem nevstupovat na phishingové stránky, jak rozpoznat třeba nějaké podvržené e-maily a tak dále, ale probíhaly tam i takové informace nebo byly tam vypuštěny právě takové informace, jak rozpoznat například propagandu a provokaci, na jaké dotazy nereagovat, například při volebních mítincích na náměstích, jak reagovat nebo jak rozpoznávat, co je zdrojem takzvané proruské propagandy a z jakých médií čerpat. No a je zajímavé, že když se podíváte právě na ten, řekněme, profilový nebo na tu profilovou page CTHH, to znamená této vysílačky, která jako mediálně napravuje nebo má za úkol vysvětlovat nějaké informace české alternativy nebo i světové alternativy, tak zkrátka tato organizace na svém Twitteru neustále, to si všimněte, přebírá zpravodajský materiál bakalových médií. Já to vidím jako bezpečnostní problém pro Českou republiku. My jsme to probírali s odborníkama na bezpečnost, s lidmi, kteří pracují, řekněme, na sledování určitých propojení mezi mocenskými centry v České republice a periodiky Zdeňka Bakaly, mezi novináři. Ono to má spojitost ke kauze Beretta, propojení a úniky informací, řekněme, z vysokých kruhů policie do rukou jednotlivých novinářů. Má to úzké propojení. A i když vlastně pauza Beretta byla jakoby odsunuta jakoby mimo a Lenka Bradáčová se o ní postarala, převzala v podstatě kontrolu nad touto kauzou, tak stále tyto vlivy pokračují. Neustále. To znamená, já nepovažuji vůbec za bezpečné, jestliže ministerstvo vnitra měsíc před prezidentskou volbou si pozve pod nějakou, řekněme, nějakým důvodem na svoji půdu, na půdu ministerstva vnitra, manažerské týmy nebo volební týmy jednotlivých prezidentských kandidátů a na základě informací a na základě tvrzení, protože to není pravda, to jsou tvrzení a pohledy jednotlivých redaktorů bakalových médií, které na svůj Twitter přebírá CTHH, tak na základě těchto dokumentů twitterových, teda bakalových médií z Twitteru předává informace těmto voličským nebo volebním týmům jednotlivých prezidentských kandidátů, jak mají reagovat na informace, které přicházejí od voličů. Například na těch volebních mítincích, na těch náměstích a tak dále a tak dále. Kdo rozhoduje o tom, která informace je validní, která je pravdivá, a ještě to řeknu jinak, kdo má právo certifikovat pravdu? Já teď zabrousím úplně přesně k příkladu, který je součástí toho článku, kde tady o tom pojednávám. Je to tento týden ve středu, myslím článek ze středy, kde přesně v podstatě vidíte, že někdo zkrátka vypustí článek a napíše, že informace, které my jsme publikovali minulý pátek o otevření vlastně účtu George Sereše a Karla Schwarzenberga v té české, nebo to není česká banka, je původem italská, ale v české pobočce nebo pražské pobočce UniCredit Bank, tak že zkrátka je to informace, která je nějakým hoaxem. To byl ten článek právě v Bakalových hospodářských novinách i na jejich serveru ihned.cz, kde pan redaktor L nebo Ehl, nebo teď nevím, teď si nepamatuju to příjmení přesně, teď se omlouvám, tak tam prostě napsal do toho článku, jako že se jedná o další pokus Aeronetu ovlivnit volby. Pro boha, to je tak neskutečný bábol, který prostě jako já vůbec se nad tím jako divím. Oni proto nemají naprosto žádné podklady, my proto máme podklady. My máme informace, řekněme, z okruhu, ke kterým oni nemají asi přístup zřejmě, protože jinak by věděli, o čem píšeme. Máme
zdroje, ověřili jsme si, že opravdu to tak je. A to, že nám nějaký prostě anonym zašle prostě kopie a skeny nějakých prostě pasů některých politiků, to je pouze jenom dokreslení nebo ukázka toho, jakým způsobem je ovlivňováno české politické prostředí skrze lobbingové struktury. A já jsem velmi rád, že tento týden ve středu na tiskové konferenci v poslanecké sněmovně Tomio Okamura z SPD oznámil záměr SPD v následujícím volebním období připravit novelu zákona o neziskovkách a o neziskových organizacích v České republice. Já si myslím, že to je konečně to rozhodnutí, po kterém jsme všichni tak volali. Já jsem o tom psal spousty článků za poslední 3-4 roky a neustále jsem apeloval na politiky a na poslance, aby se vlivem nebo působením neziskového sektoru na českou politiku a na její na prorůstání vlastně do české politiky a do ovládání politických procesů, aby se tím konečně někdo začal zabývat. A jsem rád, že právě Tomio Okamura tohle téma na té tiskové konferenci v poslanecké sněmovně nakousl a že skutečně se tím budou zabývat, nebo minimálně je to slib daný dopředu, samozřejmě stát se může ještě lecos, ale byla minimálně otevřena diskuze na toto téma a sami vidíte, že asi vůbec není normální, když nějaká, řekněme, určitá skupina lidí, která není spokojená s Milošem Zemanem a se směřováním České republiky, řekněme pod jeho prezidentstvím, tak se snaží ovlivnit volby. A vůbec se nějakým způsobem nepodivují nad tím, že toto ovlivňování už neprobíhá jenom z České televize, kde už to občany ani vlastně nepřekvapí. Ale že toto ovlivňování volebních týmů prezidentských kandidátů probíhá pod kuratelou a v prostorách ministerstva vnitra. Pokud toto někomu přijde jako úplně normální, no tak nevím, tak asi žijeme na různých planetách, kde jsou různé, řekněme, hodnoty nebo hodnotové systémy, pokud bych to měl takhle říct, ale minimálně ve Spojených státech by to byl obrovský skandál, okamžitě by byla založena, otevřena nebo spuštěna vyšetřovací komise kongresu, okamžitě by se toho chytila FBI, jak je to vůbec možné, že nějaké silové ministerstvo ovlivňuje volební týmy kandidátů, byť by to bylo se sebe lepším dobrým úmyslem. Asi si nebudete představit, že by třeba ve Spojených státech při prezidentské volbě, že by někdo si vzal, že by z tehdejšího třeba některého silového ministerstva pod kontrolou Baracka Obamy, takže by některé ministerstvo americké, že by v době volební kampaně si pozvalo všechny kandidáty nebo volební týmy jednotlivých prezidentských kandidátů a začala jim tam říkat nějaké informace o tom, jakým způsobem mají vést svoji kampaň. Jakým způsobem se mají dívat na nějaké informace. To je zasahování přímo do nezávislosti a do transparentnosti jakéhokoliv volebního procesu. Já nevím, já říkám vždycky takovou tu poznámku, že Česko snese všecko, ale to je myšlené jakoby ironicky, ale já teď v poslední době zjišťuju, že ono už, že už to není ironie, že to přechází do sarkazmu. To už je v podstatě jakoby výrok, který jenom konstatuje ex post, že něco už je v tak špatném stavu ve společnosti, že je úplně normální, že na vnitru se dělá školení měsíc před volbama pro volební týmy jednotlivých prezidentských kandidátů. Proboha, to snad není možný. To je možný už jenom v Česku, někde jinde. Tohle to není ani v Bangladeši, ani v rovníkových republikách. To opravdu... A občané, víte, občané si toho nevšímají, občanům je to úplně jedno. Protože proč? Protože okolo 6. prosince už všichni kašlou na politiku, co se děje, nikoho to nezajímá, plné obchody, všichni se starají o nákupní šílenství, o všechny ty ježíšky, o všechny ty cukroví a tady ty další. No a právě vzniká stín. Pod tou lampou, pod tím svícnem vzniká největší stín a tam je možné provozovat úplně všechno. Tam můžete klidně si pozvat
někde v okolí Mikuláše, volební týmy a můžete je začít zpracovávat, protože nikdo si toho nevšimne. Všichni to mají v podstatě, jak se říká, někde, a já opravdu jako se na to dívám úplně v hrůze s podivením, že je to vůbec možné. A ještě mě víc překvapuje, že to vůbec nikomu nevadí, že se nikdo neozval, tedy kromě těch zmíněných tří volebních týmů, které na takové v uvozovkách školení odmítly jít z pochopitelných důvodů, na to nemají žaludek. Ale jako co veřejnost, co ostatní lidé, jako těm to připadá úplně normální, že byť se sebe lepšími pohnutkami, znovu to zopakuji, i kdyby ty pohnutky na vnitru byly sebe lepší nebo sebe křišťálově průhlednější, tak to, co tam zaznělo, je zkrátka ovlivňování jednotlivých volebních týmů. Už dopředu se ad hoc říká, že tady zkrátka je skupina politických kandidátů na prezidenta, kteří na to naše školení nepřišli. No dobře, se na ně podívejte. To jsou ti, kteří jsou proruští. To jsou ti, kteří mají dobré napojení na východní politiku. Zazní, i když to není vyřčeno. To znamená, dochází k vymezování se prezidentských týmů nebo volebních, řekněme, prezidentských týmů vůči Miloši Zemanovi, no a těm dvěma zbývajícím kandidátům, to znamená proti panu Hanigovi a proti panu Hinkovi, ale tam to je jakoby k tomu. Oni dva jsou k tomu, jakoby k tomu, protože tenhle ten útok nesměřuje na pana Haniga ani na pana Hinka. Pardon, tento systém je nastavený a cílený jenom a pouze proti Miloši Zemanovi. To je jenom proti němu. A to, že se tím nikdo nezabývá, nebo někomu to nevadí, nebo někomu to připadá jako normální, že 6. prosince proběhne takováhle aktivita, to je prostě to je něco neuvěřitelného. A já nevím, tohleto, kdybych někde vyprávěl, někde ve státech o tom, jako k lepšímu na nějakém večírku, že bych řekl, a tohle to se děje v České republice, až mi se začnou smát a by řekli, no tak to není možný, to je vtip, a já bych řekl, ne, to není vtip. Takhle to funguje v České republice. Přijdou volby prezidenta a měsíc před těmito volbami si ministerstvo vnitra do svých prostor pozve volební týmy. Natvrdo. A to je špatně. Je něco špatné v tomto systému. Takže pokud někomu tohleto přijde normální, mě tady rozhodně ne. A občanům by to rozhodně nemělo přijít normální. Protože přece, pokud je někde nějaký bezpečnostní problém, který je objektivního charakteru, to znamená například útoky hackerů, tak kde pro vás se tohleto má nějakým způsobem řešit, než někde, já nevím, řekněme nějakou, já nevím, přednáškou, někde, kde skutečně by bylo řečeno, že je naprosto vyloučené jakékoliv podezření ovlivňování volebních týmů. To znamená na nějaké neutrální půdě, kde k tomu jsou fundovaní lidé. No a to jsou univerzity. To jsou fakulty, univerzity někde v posluchárně, já nevím, na ČVUT, by se udělala bezpečnostní přednáška, od tamních odborníků na bezpečnost, kteří se tomu zabývají. Byli by tam studenti, byli by tam i kandidáti, byly by tam volební týmy, no a dozvěděli by se třeba o bezpečnostních hrozbách, o nových virech, trojských koních a tak dále, o nových metodách pronikání do, já nevím, počítačů nebo takhle, na co je třeba si dát pozor. A všichni by řekli, to je v pořádku. To je v pořádku, to je normální školení. Ale ve chvíli, kdy takové školení proběhne na půdě ministerstva vnitra, pod kontrolou a zdrojovým organizováním Národního kybernetického úřadu pro informace a bezpečnost, státního orgánu, pod kontrolou CTHH, státního orgánu, a zdrojově zajištěné pamflety z Bakalova vydavatelství Ekonomia, tak v tom okamžiku je někde něco špatně. A proto my jsme podali podnět i bezpečnostnímu výboru sněmovny, aby se tím zabývali. Otázka je,
jestli v tomhletom vánočním, předvánočním spěchu se tím někdo bude zabývat, nebo to nechají na nový rok, nebo se dokonce na to ani nedostane, nikdo neví, ale tímto je třeba se, myslím, skutečně je třeba se tím jako zabývat, protože to není normální, jako není to normální v žádné zemi. A já si nemyslím, že to tvrzení, i když je ironicky myšlené, to Česko snese všecko, že by mělo být jakoby zabetonováno do nějakého faktického stavu, že to tak opravdu je. Že Česko opravdu všecko úplně snese. To přece není normální. Já si nemyslím, že by měly být některé, řekněme, politické kroky, které probíhají, nebo ke kterým je směřováno, aby se opírali o jakousi jurisdikci nebo, řekněme, odbornou kuratelu státních orgánů. To vůbec není normální. A to, že to není normální, to vidíte na reakci těch tří volebních týmů, které se toho odmítly zúčastnit. Týmy Miloše Zemana, pana Haniga a pana Hinka. Tam jasně řekli, že ne, my se něčeho takového rozhodně účastní nebudeme. Takže z toho aspoň vidíte, že to není jenom můj pocit, že šéf-redaktor Aaron tu zase panikaří, zase někde hledá nějaký mouchy. Ne, ne, ne. To prostě na tom vidíte, že oni v tom vidí naprostý problém, oni v tom vidí zásadní problém a já o tom pouze informuju ve svém článku. Takže jestli někomu připadá úplně normální, že měsíc před volbama prezidenta se pořádá na vnitru dýchánek, kde se používají a promítají na tom projektoru články a slajdy, takzvaně z článku Respektu, z článku Hospodářských novin, všechno periodika Bakalova vydavatelství Ekonomia, že to tam promítají, no tak to není v pořádku. Protože kdo certifikuje, že zájmy Zdeňka Bakaly a to, co on produkuje ve svých periodicích skrze své redaktory, že to je nějaká certifikovaná pravda, že to je to, o co by se mělo opírat ministerstvo vnitra? Tak jak je potom možné, že někdo kritizuje například to, že některé politické strany se opírají o články Aeronetu v kauze Litium, v dalších kauzách? To je špatné. To je hned všemi označováno, jako že to je něco špatného. No ale podívejte se na to. Však vnitro se chová úplně stejně. Přebírá na svůj Twitter. Se tam podívejte na Twitter CTHH. Mají tam odkaz na ten obrovský lživý pamflet o nové válce proti, no je to tam ten článek o dezinformaci, dezinformace.ru, tento logo, že prostě, jak tam vysvětlují, jak fungují údajně dezinformace, jak tam ta paní socioložka vysvětluje, že dezinformacím věří, nebo řekněme, té alternativní struktuře, nebo alternativním informacím a jejich dezinformacím, že věří jenom dvě skupiny lidí. Důchodci nad 60 let, kteří jsou zklamaní vývojem po roce 89. A druhá skupina, že to jsou mladí lidé, kteří byli poraženi globalizací. Takhle to tam vysvětluje ta paní socioložka. To je úplný blábol. Protože já to tam vysvětluju přece to, co probíhá po Brexitu v celé Evropě a i v Severní Americe, nemá s důchodci a s mladými, i kdyby na krásně poraženými lidmi, globalizací nemá naprosto nic společného. Pro boha, to snad někdo se říká, že Donald Trump má něco společného s důchodci nebo poraženými globalizací, nebo Nigel Farage, nebo Marine Le Pen, nebo Tomio Okamura, nebo desítky dalších politiků, kteří udělali a dělají politické kariéry na odporu proti globalizaci. Takže je tady spousta v podstatě důvodů se ptát, kdo rozhoduje o tom, že zrovna informace Bakalových médií jsou vhodné k tomu, aby jejich názory přebíralo vnitro pro školící sezení a pro školící kampaně na své půdě
pro jednotlivé volební týmy prezidentských kandidátů. Proto říkám, že to je bezpečnostní riziko, že kdo o to usiluje, komu to vyhovuje, kdo za tím stojí. A tím se musí zabývat bezpečnostní výbor sněmovny, protože to není normální. Pokud tohleto někomu připadá normální, tak je nějaký problém v bezpečnostním nastavení v České republice. A je smutné, že na to musíme upozornit my na Aeronetu a že na to neupozorní žádná jiná mainstreamová média. A to je přesně důvod, proč více a více lidí na veřejnosti přestává mainstreamovým informacím věřit. To je přesně jeden příklad za všechny, jak my musíme přebírat úlohu mainstreamu a informovat o chorobných procesech uvnitř České republiky před volbami prezidenta. Takže já jsem teď hodně dlouho hovořil, takže předám i tobě slovo, Vítku, abys také se k tomu vyjádřil. Jasně, děkuju, VK. Já jenom navážu, ty jsi tady hovořil o ministerstvu vnitra, které pořádá ideologická školení pro manažery, volební manažery jednotlivých prezidentských kandidátů. Já jenom navážu dalšími informacemi, protože máme tu Jana Hamáčka. Jan Hamáček, ten to byl v podstatě jeden z místopředsedů Poslanecké sněmovny České republiky, pokud se nepletu, je to jeden z čelních představitelů ČSSD. No a Jan Hamáček navštívil 22. září 2017 islámské centrum v Praze Al-Firdus na adrese na Košince 2453/1 Libeň Praha 8. Proč se o tom zmiňuju? Za chvíli se k tomu dostanu. V tomto islámském centru se káže islámský extremismus, fanatismus. Mimochodem ve stejné ulici, tedy na Košince 502/1 v Praze 8 Libni, se nachází druhá muslimská modlitebna. Na pražské Libni nalezneme dokonce třetí mešitu na adrese Pivovarnická 3. A také ve stejné části Prahy 8, ale v Troje, najdeme studentskou kolej se čtvrtou muslimskou modlitebnou na adrese Pátkova 3. Takže čtyři muslimské modlitebny, mešity a modlitebny na Praze 8. A to islámské centrum Al-Firdus má výborné kontakty s českými úřady a politiky. Viz Jan Hamáček. Pořádají se třeba tady akce, různé propagační snídaně, obědy v mešitě, spoluorganizované vládní organizací Hate Free Culture samozřejmě. Projekt má na starosti Agentura pro sociální začleňování, jeden z odborů Úřadu vlády České republiky. Další konference českých muslimů o terorismu. To je taky takový paradox. Ve stylu Česko snese všecko, tak tady nám muslimové budou přednášet o terorismu. Takže tady muslimové pořádali přednášku o terorismu v tomto islámském centru Al-Firdus na Praze 8, kde přednášel například pan Sáňka nebo další Kuvajťan, doktor Muhammad Al-Otejdy. No a dříve tady byla jazyková škola, později tady na Palmovce v ulici na Košince byla založena právě tato mešita. No a závěrem je důležité zveřejnit, že pod hlavičkou ministerstva vnitra běží program pro integraci nových cizinců v České republice. Spolupracuje na něm třeba i kromě ministerstva vnitra spolek Slovo 21 právě s tímto islámským centrem Al-Firdus. Spolek Slovo 21 ředitelky Jeleny Silajčic v roce 2015 mimochodem obdržel celkem na grantech a dotacích 25 148 073 korun, a je taky podporovaný norskými fondy Klasika, respektive EAA Grants, že vidíme, čím se na své stránce dokonce chlubí. Takže toto tvrdě pro islámské centrum Al-Firdus veřejně a oficiálně podporuje jeden z čelních představitelů ČSSD, Jan Hamáček, s napojením na dalšího člena ČSSD, Milana Chovance, respektive ministerstvo vnitra, kdy tento rezort s daným islámským centrem spolupracuje. Jo, takže to jenom, abychom se ilustrovali nebo vykreslili, jakým způsobem se ministerstvo vnitra angažuje, a k tomu potom ještě něco řeknu. Teď nechám chvíli mluvit tebe, VK, aby si k tomu něco řekl, a potom ještě navážu s dalšími informacemi. Co na to říkáš v podstatě, na tyhle ty záležitosti, kdy ministerstvo vnitra úzce spolupracuje s jedním z islámských center v Praze? No, co k tomu řeknu, protože mě to nepřekvapuje, protože však jsem o tom hovořil už několikrát. Pokud jakákoliv země Evropské unie
chce zůstat uvnitř Evropské unie v dnešní době, nebo v době po loňském Brexitu, tak musí buď už přijímat migranty a integrovat je, nebo se o to pokoušet, to je rozdíl, to je zásadní rozdíl, protože ani tady v Německu v podstatě ta integrace nejde nějak tak, jak si všichni představovali, ale musí přijímat migranty, pokud je přijímá, tak ano, a pokud je nepřijímá, tak ve výhledové době je bude muset začít přijímat. Protože neexistuje, pokud si někdo myslí, že existuje pokračování členství dané země v Evropské unii bez přijímání migrantů, tak je naivní. Takový člověk je naivní. Můžete mu rovnou říct, že je blázen. Protože Evropská unie, jejím cílem je islamizace Evropy. To je programový cíl vzniku nové Evropy. A přesto zkrátka nejede vlak. My se k tomu ještě dostaneme za chvíli ohledně analýzy tady německé SPD, která měla výkonný sjezd 4. prosince a vyrobila nebo vyhotovila takové usnesení, které jsem přeložil na Aeronetu, si to můžete přečíst, je to z němčiny. A zkrátka to jenom ukazuje na to, že vůbec se nepočítá s tím, s nějakými alternativami. Ve smyslu, že je nějaká alternativa k migrantům, k jejich přijímání. Že se třeba přijímat nebudou. Ha, pro boha, to vůbec tak není. To migranti jsou tím pomocným nástrojem, který má nastartovat čtvrtou průmyslovou revoluci. My dostáváme do redakce, já tomu musím říct tady teď takovou jenom poznámku, dostáváme do redakce dotazy od mnoha čtenářů. Oni se ptají, jako tomu nevěří, že prostě to je tak daleko a umělá inteligence a robotizace, budeme o tom hovořit mimochodem příští pátek, 22. tady na Svobodném vysílači CS, budeme mít speciální pořad, ale já jenom řeknu jednu věc, že mnoho lidí tomu nevěří a říkají si, že to je ještě někde za dlouho. Pro boha, já to řeknu takhle, otevřte oči. V České republice se bude stavět zkušební poligon tady pro německou BMW na zkoušení mobilních aut, teda elektroaut. Já nevím, jestli ta informace už přišla do České republiky, do vašich mainstreamových médií, ale BMW bude stavět obrovský zkušební poligon v České republice na zkoušení nové generace aut BMW, které budou plně elektrické. A co je perlička? Spolupracuje s Elonem Muskem na tady tom projektu. Takže všechno jede, všechny procesy jedou, jenom vy to nevidíte, nebo si toho nevšímáte, protože jsou Vánoce, ale nebo se blíží Vánoce, ale to už jede. Stejně tak z tohoto důvodu se připravují procesy elektrifikace a procesy využití, řekněme, o něch obnovitelných zdrojů, jako jsou ty fotovoltaiky, jako jsou větrné elektrárny, všechny možné způsoby využití biomasy, bioplynu a tak dále a tak dále. Tohle to všechno se připravuje právě kvůli tomu, aby bylo dostatek zdrojů pro nabíjení těch budoucích baterií nebo těch silových power baterií pro pohánění jednotlivých automobilů, nákladních vozů, autobusů a tak dále a tak dále. Mimochodem, jeďte se podívat do Norska, tam už jsou daleko. To je globalisticky nastavený stát, kde je všechno teď v poslední době už skoro na elektriku. Ano, je to strašně finančně nákladný. A to z toho důvodu, že není dostatek nabíječek na parkovištích. Protože jak máte třeba dneska parkoviště? No, tak v Norsku to teď dělají tak, že tam se všechna parkoviště přebudovávají, aby každé parkovací místo, když si ho představíte, jo, jak máte nakreslený čáry na asfaltu, jo, jak máte parkovat, tak na čumáku, nebo tam, jak vlastně stojíte, před každým tím, no, tím místem, staví takové sloupky. To jsou právě ty nabíjecí chargery na ty auta. A všude teď po Norsku se staví na parkovacích místech chargery.
No, jenže Norsko, víte, jak vypadá, tam je spousta vodních toků, je to členité území, takže vodní elektrárny, všechno tohleto. No, ale v jiných zemích to bude zase jinak. V jiných zemích zase není tolik, řekněme, vodních zdrojů nebo vrchovinových oblastí nebo vrcholů, a že by vlastně voda padala dolů. Když máte země, které jsou více méně rovinového charakteru, musíte získávat energii jinými cestami. Ale co chci říct, že tohleto, co probíhá, tak je zkrátka nasunování systému čtvrté průmyslové revoluce součást vstupování do nové Evropy. To je to hlavní, to je to důležité. A proto, co já na to říkám, že probíhá nebo probíhají procesy, kdy vznikají islámské modlitevny, ano, oni musí být ukotveny a musí vzniknout, než ti Arabové do České republiky přijdou. Už to pro ně musí být dopředu přichystané. No, a tomuto zabránit, no, ano, existuje cesta na zabrání tomuto procesu vystoupení České republiky z Evropské unie. To je jedna cesta. Otázkou je, kdo všechno proto bude ochotný zvednout ruku. Mluvili jsme o tom minulý týden v souvislosti s nepodmíněným příjmem. Až lidé zjistí, že bez Evropské unie nebudou důchody, nebudou peníze na výplaty důchodu. Takže kdo všechno bude ochotný opravdu a doopravdy a upřímně vystoupit z Evropské unie. Jinými slovy, to jsou spojité nádoby. Modlitebny a nasunování nové Evropy, čtvrté průmyslové revoluce, jedna spojitá nádoba. Je to připravování půdy pro příchod muslimů do České republiky. To jsou ty muslimské obce. To jsou ty modlitebny. To jsou ty školy. Ty multikulty třídy, viz Teplice, ta třída multikulturní. To je příprava. Getting ready for something. Oni se připravují na něco, co přijde, co nastane. Musí být zázemí připraveno. Takže oni to ví a proto bez mediální pozornosti na tom pracují. To není tak, že na mainstreamu zahlásí na České televizi moderátorka. No a dneska byla, vážení přátelé, otevřená nová modlitebna, už čtvrtá v Praze 8, v Troji, tam někde. Ne, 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 takhle to nefunguje. To je všechno potichu, aby se lidé nebouřili. A kdo to organizuje a kdo to má pod kuratou? No, silové složky. Většinou vnitro, někdy i na tom pracuje Ministerstvo kultury pro sociální začleňování, tam je to zase pod dikcí Evropského sociálního fondu, ESF, to je propojené. Takže vždycky je to pod nějakou tou dikcí nějakého toho ministerstva. A kdo o tom bude informovat? Mainstream? Ne. Jenom alternativa. Jenom alternativa, nikdo jiný. Takže Vítku, já ti předávám slovo. Jasně, já budu pokračovat ještě ve výčtu ministerstva vnitra, protože ten problém je daleko, daleko rozsáhlejší, jak tady naznačujeme už asi téměř celou hodinu. Začal bych teď, nebo respektive navázal bych nadací, nebo ne nadací, neziskovou organizací Injustitia. To je všem velmi dobře známá, hodně v podstatě zavedená nezisková organizace Injustitia, ředitelka Klára Kalibová. Člen dozorčí rady mimochodem v Injustitia je Patrik Banga, který je zároveň ředitelem Romea OPS. Tak je to všechno provázené hezky. Dále tady figuruje třeba Martina Houžvová, která se specializuje na obhajbu Romů, což v podstatě vykonává celá tato nezisková organizace, ale Martina Houžvová speciálně. Dále tu figuruje čerstvá absolventka Fakulty sociálních studií Tereza Cajdhamlová, která si vybudovala svoji pochybnou kariéru na udávání docenta Martina Konvejčky. A určitě si vzpomínáme jenom tak bleskově v souvislosti s Injustitiou na kauzu červených karet proti prezidentu Zemanovi 17. listopadu 2015. A kdy na té transportní krabici České pošty byl uveden adresát jednak amerického velvyslanectví a jednak Šárky Kadlecové, ano, Kadlecové, což byla bývalá aktivistka a zaměstnankyně americké ambasády v Praze. No a teď se k tomu právě dostávám. Hate Free Culture vypsala výběrové řízení pro školení policistů, aby byli připraveni řešit kriminalitu trestných činů páchaných z nenávisti, takzvaných. Různé postupy při vyšetřování, komunikace s oběťmi
a právní rámec řešení případů a tak dále. Jo. Tady si povšimněme žádné školení proti hrozbě, já nevím, terorismu, žádné naše bezpečí, žádná naše ochrana, nic takového. No a v této aktivitě vzdělávání pro policisty zvítězila Injustiša, která kromě těchto vzdělávacích školení dodala i jakési manuály pro pořádkovou policii, kriminální a vyšetřovací službu, tiskové mluvčí a městskou policii. Pro tiskové mluvčí třeba proběhlo už 5 školení pro pořádkovou policii, 21 školení. Pro kriminální a vyšetřovací služby 4 školení a také byly vyškolení policejní vzdělavatelé, takzvaní, kteří by měli tu metodiku neziskovky Injustiša převzít do interního systému té policie. To znamená, že se nejedná o jednorázovou aktivitu, ale je tady záměr včlenit jakýsi manuál Injustiša, respektive Hate Free Culture, která tento projekt vypsala na školení policistů, do policejní praxe. Zatím bylo proškoleno, podle posledních teda mých informací, třeba už jich bylo více, 297 policistů, skoro 300 policistů z celkem 40 pracovišť. Výsledná částka za všechny výstupy byla 1 227 650 korun, částka za vzdělávací akce 712 850 korun. Takže takovýmto způsobem i neziskové organizace vstupují do ministerstva vnitra, které samozřejmě tohle akceptuje, protože kdyby nechtělo přijmout tyto aktivity Hate Free Culture, tak je nepřijme, tak si nenechá školit svoje policisty. Jo? Takže ministerstvo vnitra v podstatě na základě jakési symbiozy jedna, který školí ty manažery, manažerské projektanty nebo tým manažerů volebních jednotlivých prezidentských kandidátů, a jednak samo sebe nechává školit neziskovými organizacemi, které vstupují přímo do výkonu policie, jak městských a pořádkových policistů a dalších. Takže to jsou zase další docela zajímavé informace. No Vítku, přesně tak. Já jsem rád, že si zabral se na tady to téma, protože společnost Injustiša je velmi opravdu zajímavá. Pokud se podíváte na jejich webové stránky in-ius.cz, tak si skrojte nebo odskrojte si webovou stránku dolů do jejich patičky. No a tam se dozvíte neuvěřitelné informace, kdo je jejich sponzory. Já jenom vyberu. Norské fondy. Nadace Open Society Fund Praha, George Soroše, americká ambasáda, US Embassy, ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, nadační fond obětem holokaustu, město Praha, Evropská unie, Brno Střed, Moravskoslezský kraj a úplně dole vláda České republiky a ministerstvo spravedlnosti České republiky a Vyšegrádský fond. To je Pelikán v podstatě. A Evropský sociální fond a operační program lidské zdroje a zaměstnanost. Všechny tyto loga tam vidíte dole, to jsou všechno sponzoři této společnosti. Proto si znovu uvědomte, že je velmi důležité tyto politická neziskovky, protože to je politická neziskovka, o které mluvil ve středu na tiskové konferenci Tomio Okamura, dělají politiku. Přesně tyto neziskovky dělají politiku. A podívejte se, kdo všechno je financuje. Zahraniční subjekty, americká ambasáda, Evropský sociální fond, Sorosova, Open Society, ale i jednotlivé úřady celé české vlády a českých ministerstev. Dokonce Vyšegrádský fond, vláda České republiky, vláda CZ. A tohle to jako někomu přijde úplně normální? Ne, to není normální. To je přesně to, co my kritizujeme už 4 roky. Prorůstání neziskového sektoru do řídících struktur politiky České republiky. Do silových struktur. Školení policie. Školení exekutivních složek. Ze strany a z materiálu neziskovky. Tohle to je bezpečnostní hrozba. Protože určitě si dovedete představit, když někdo školí silové složky České republiky a je sponzorovaný ze zahraničí, z americké ambasády, z Evropské unie, z nadačního fondu obětem holokaustu, Izrael, z norských fondů, EEA Grants. Jako komu tohle to přijde normální? Že to je jako normální, že Česká republika je de facto protektorát, který je řízený ve skutečnosti
dálkově, remotely, jako dálkovým ovladačem od někud, odkud, z Bruselu, z Washingtonu, já nevím, od někud úplně z nějakého jiného místa. Tohle to přece není normální a proto my o tom informujeme a Alternativa o tom musí psát a já jsem strašně moc rád, že zaznělo i na té tiskové konferenci Tomia Okamury to, co jsem já psal v článku o zhruba týden nebo dva týdny už před dvouma týdnama, protože ve Spojených státech, v Rusku a v Izraeli mají jedny z nejpřísnějších zákonů na fungování neziskového sektoru. Tam jsou obrovské pokuty, obrovské tresty za politickou činnost neziskovek. Protože tam nesmí neziskovky vykonávat politickou činnost. Můžou se věnovat pouze humanitárním záležitostem a pomoci potřebným, sociálně potřebným, ničemu jinému. To je, protože to představuje opravdu značnou hrozbu, že volební proces v dané zemi je obcházen skrze neziskový sektor. Řekněte si sami, proč by někdo se ucházel a usiloval o hlasy voličů, když to může udělat stejně jako v tom uniklém dokumentu nadace Open Society Foundations George Soroshe. Když jim stačí zlobovat v lobbingu, získat na svoji stranu jednotlivé politiky. A jedno, jestli jsou to politici v Evropském parlamentu, europoslanci nebo politici v jednotlivých zemích Evropské unie, předsedové vlád a poslanci v daných národních parlamentech. Chápete? Tímto se obchází velmi jednoduše volební proces. Je nám jedno, koho si zvolíte. My máme všechny politiky na své výplatní listině. Takhle by se to dalo definovat. A co se potom stává z voleb? Naprosté absurdní divadlo. Kohokoliv zvolíte, tak dělá stejnou politiku. A lidé to vidí. Lidé vidí, za posledních 28 let volili levici, volili pravici, volili střed, ale k žádné změně nedošlo. Všechny politické strany podporovaly Severoatlantickou alianci, všechny země podporovaly integraci do Evropské unie, nic se nezměnilo, všichni podporovali zákon o exekutorech, nic se nezměnilo. Jo, tohle to je přesně ono. Proto představují neziskové organizace, které prosazují politiku a věnují se místo humanitární činnosti politice, takové obrovské bezpečnostní riziko pro každý stát, pro každý národ. Podívejte se na tu stránku injustitia.cz, podívejte se na to, podívejte se na ty loga, podívejte se, kdo všechno ovlivňuje tuto neziskovou organizaci a skrze ní, jaká všechna školení, pro jaká silová ministerstva, silové složky České republice oni ovlivňují. To je úplně děsivé. Tohle to by nebylo možné nikde v žádné, řekněme, svobodné zemi. Nikde by to nemohlo projít, ale bohužel ve východních zemích mluvíme o bývalých východních satelitech bývalého východního bloku, tak v těchto zemích to prochází úplně normálně, protože obyvatelstvo v těchto končinách nebo v těchto zemích zkrátka rezignovalo na správu věcí veřejných, na správu politického procesu. Už velmi brzy mimochodem. Už koncem roku 1990 se rozpadlo občanské fórum, už lidé se nechtěli věnovat politice. No, moc převzali politické strany a všechny byly takzvaně zglajšaltované, všechny byly přeprogramovány a všechny byly nakoupeny různými zahraničními neziskovkami a fondy a tak dále a tak dále. Proto lidé se diví 28 let poté, že ať volí jakéhokoliv politika, tak politika se nemění. Politika země se nemění. Skončí volby a všichni říkají, chceme zůstávat v Severoatlantické alianci, chceme zůstávat v Evropské unii, až teda na výjimky, tedy SPD, která teda říká, že chce teda referendum o vystoupení jak z EU, tak i z NATO, ale jinak žádná jiná strana nic takového zkrátka neopakuje. A já myslím, že jedna politická strana je hodně málo na to, že je tam 9 v poslanecké sněmovně. Jenom jedna chce opravdu něco s tou situací dělat.
No a to ještě jsou tam různé takové ty konotace od různých poslanců SPD, takových nešťastných, jako na té České televizi, ty nešťastné výroky od pana Fialy, které potom byly tedy redigovány a byly opraveny a uvedeny na správnou míru, ale nepomáhá to tomu dobrému obrazu toho, že je to tak málo. Že je tak málo stran, tak málo politiků, kteří opravdu chtějí pojmenovat ty pravé problémy, to znamená členství v Evropské unii a členství v Severoatlantické alianci. Proto já jsem mluvil o tom minulý týden, že jsem poměrně skeptický ohledně toho, kdyby teď proběhlo nakrásně nějaké referendum o vystoupení z EU, teď v této chvíli. Kolik lidí by ve skutečnosti opravdu chtělo pro to vystoupení hlasovat? Já věřím, že by to byla nějaká procenta, že bychom se dostali určitě k nějakému zajímavému dvoucifernému číslu. Ale když se podíváte, jak tolik lidí je spokojeno s tím, že v Evropské unii pracují za čtvrtinové mzdy a když dostanou třeba přidáno od vlády důchodci 50 korun nebo takhle, tak jakože jsou potom rádi, že si koupí na slevě nějaké další jedovaté zboží, které je zrovna zlevněné a dovezené jako druhojakostní z nějaké západní evropské země, tak potom na akce koupí v nějakém tom supermarketu a myslí si, jak dobře nakoupili. To je potom smutný se na to dívat a potom čtete třeba články na českém mainstreamu, že v České republice zažívá boom nový podnikatelský sektor, zrovna dneska jsem četl na iDNESu, že začíná vlastně nový takový zajímavý trend, kdy lidé nakupují ve speciálních obchodech, které se věnují jenom na prošlé zboží po datu minimální trvanlivosti. Jo, máte datum minimální trvanlivosti, tak to zboží je třeba o 50, 70, někdy i více procent levnější. Ano, že je to prostě velký trend. No, že je to velký trend. No tohle to všechno jsou doprovodné procesy rozvojových zemí. A není asi náhodou, že od 1. dubna tohoto roku, nebo už minulého roku, já už teď nevím přesně, ne, tohoto roku, že byla Česká republika převedena společností nebo bankou JP Morgan, ratingovou divizí JP Morgan převedena ze skupiny rozvinutých zemí do skupiny zemí rozvojových. Kvůli tomu, že jsou v České republice nízké mzdy a nízká kupní síla. No a tohleto to pouze potvrzuje tady ten článek. Jo, že prostě lidé jsou na tom už tak špatně, že se vyplatí udělat podnikatelský plán v České republice a nabízet zboží, které je za horizontem data minimální trvanlivosti. Jo, protože jsou vlastně dva údaje. Máte zboží, které je krátkodobě trvanlivé, tam je datum spotřeby, to už se nesmí prodávat, když vlastně datum spotřeby je překročené, ale druhá skupina zboží je datum minimální trvanlivosti. Jsou většinou cukrovinky a trvanlivější věci, jako jsou konzervy a tak dále, tak to se může prodávat prostě i po datu minimální trvanlivosti a zákon neurčuje, jak dlouho po datu minimální trvanlivosti, že klidně i 2 nebo 3 roky starší a jako je to prostě velký biznis a jenom kvůli tomu, že to je levnější, tak to osloví spoustu a spoustu lidí natolik v České republice, že se kvůli tomu vyplatí začít dělat podnikatelský plán a otvírat desítky a desítky takových obchodů po celé České republice. To je projev rozvojové společnosti nebo rozvojového státu. Chudnutí, brutálního chudnutí. Tohle to není normální. To je smutný pohled na tady to. No a chápete, čím je to saturované, tyto procesy? No, však jsme o tom hovořili několikrát. Nastavení České republiky je nastavení protektorátu. Laciná výrobna pro říši. Tady je pro Německo. To znamená jakoby sekundární výroba. Co potřebuje Německo, co potřebuje německý průmysl, tak český pracovník, dobrý pracovník, český pracovník vyrobí za tu čtvrtinovou mzdu. No a dokud to tak bude fungovat, tak v České republice bude nízká nezaměstnanost. Zrovna jsem četl, že v České republice je nejnižší nezaměstnanost. A že firmy jsou na tom tak špatně,
že zkrátka nemají zaměstnance a že chtějí po vládě, aby uvolnila pracovní kvóty pro Ukrajince. Zrovna to byl článek, myslím, v úterý na novinkách.cz. No, tak už, jako, už bude v 8 hodině. Já vím, já jenom chci jenom dokončit. Já jenom chci říct, že no, proč chtějí, řekněme, podnikatele České republice a firmy a podniky nabírat, že už se jim nehlásí nikdo z českých pracovníků. Proč se jim nehlásí? No, protože tak nízké mzdy, jaké nabízejí, nikdo za to už nechce pracovat. Proto potřebují cizince. A úřad práce v Liberci, že schání zaměstnance v České republice pro německé závody. Jo, to je tak zase další perlička. Jo, se ptají, jako, jak je to možné. No proč? Proč to dělá? No protože nikdo nechce pracovat v České republice za ty směšné mzdy, které tam máte. Minimálně tedy v těch oblastech, které jsou okolo hranic, v Sudetech, jo, tam prostě okolo těch hranic, kde je nízká kupní síla. Protože mnoho lidí a politiků posuzuje Českou republiku rovná se rovnítko Praha. To jsou ti politici, kteří nikdy nevystrčí hlavu z Prahy a když, tak jenom kvůli tomu, že sednou na letadlo a jedou do Bruselu. Jo, nebo letí do Bruselu. To jsou ti politici z Prahy, kteří jsou odříznutí od reality. Ale v těch pohraničních oblastech tam jsou lidi tak chudí, že jezdí normálně sem do Německa za prací. A co? Když to vidí Úřad práce v Liberci, že lidé nechtějí pracovat za ty směšné mzdy, které tam mají, no tak jim nabízí práci tady v Německu. No a jakože a že podniky tady německy jakože taky schání prostě, protože se to obráceně tady, zase Němci tady nechtějí pracovat za ty směšné mzdy, který z jejich pohledu jsou směšný, hlavně teda tam v oblasti jako Saska, tady to tam okolo hranic na severu, tak jako ano, tak to se jako kopíruje, ale pro českého pracovníka je něco úplně jiného, když pracuje za německou mzdu a potom se vrací jako přes hranice zpátky a nemá třeba ty životní náklady jako v Německu. Normálně by měli všichni ostatní, kdyby tady nějakým způsobem bydleli nebo byli, já nevím, jako měli nějakou nemovitost. Takže tohleto zkrátka se kopíruje a já jenom se na to tak dívám, že lidé se na to musí dívat tím způsobem, že změna nastane pouze tehdy, pokud se podaří iniciovat vystoupení České republiky z Evropské unie. Iniciovat. Ale kolik lidí pro to bude, nad tím já mám obrovský otazník. Takže ti předávám slovo, Jitku. Jasně, my ukončíme tuto polovinu a jenom doplním, že my jsme se tady teda bavili o ministerstvu vnitra, my jsme se bavili o islámském centru Al-Firdus v Praze 8 v Libni, my jsme se bavili o Injustice, další nezisková organizace, která školí policisty české a po pauze se podíváme i na iniciativu s názvem CEELI, čili Center and East European Law Initiative, to znamená právní iniciativa pro střední a východní Evropu. To je taky velmi zajímavá věc a zajímavá nadace nebo iniciativa, která v podstatě také školí naše soudní zástupce, policisty a soudce, něco neuvěřitelného. Podíváme se na tu organizaci a podíváme se i na další věci. Třeba Robert Plaga byl jmenován na ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Také zajímavá informace a pokud se dostane čas, doufejme, že jo, že ano, tak se podíváme třeba i na soudní proces 14. prosince na Adama B. Bartoše. Tak Pavle, já ti předám slovo. Dobře, já tam teda pustím pár písniček, dvě písničky, celkem 5 minut a něco, snad to stačí. Takže jedeme, pak zase budete mít zpátky slovo vy. Tak už jsme ve vysílání. Takže Vítku, máš slovo. Jo, děkuju. Tak my vás opět zdravíme po dvou písničkách ze studia Tapin Radio, ze studia Plzeň a samozřejmě i s šéfredaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK. VK, víte ještě jednou? A taky pěkný večer. Tak a my budeme pokračovat dále slíbenou nadací, respektive iniciativou. A jedná se o iniciativu ze zkrátku CEELI, C-E-E-L-I. A jedná se o Center and East European Law Initiative, právní iniciativa pro střední a východní Evropu. Je to americká iniciativa samozřejmě, ta dlouhodobě působí v České republice a má za cíl provádět školení českých státních zástupců, policistů a soudců. Považte, co má nějaká cizí iniciativa, kromě tedy těch našich neziskovek, které jsou financovány a dotovány, sponzorovány různými granty zahraničních vlád a nebo nadací, tak co má
tato přímo neziskovka americká, to už není zprostředkovatel, jedná se o české neziskovky, ale to je přímo americká iniciativa právní a iniciativa pro střední a východní Evropu. Co má co školit naše zástupce, soudní policisty nebo soudce? A v České republice působí už od roku 2001 ta americká iniciativa CLI. Dostala mimochodem od pražských zastupitelů na Praze 2 celý park, včetně vily Morice Gréběho, Grébovce, a všech dalších nemovitostí do pronájmu na 75 let dopředu, a to za symbolickou cenu pouhých 100 000 korun ročně. To znamená, 8 jestli nějakých 8 000 a něco měsíčně. To je takový ten obrovský velký zámek, my jsme tady prohlíželi o pauze dvoupatrový, včetně pozemků, to za 8 000, něco přes 8 000 měsíčně. Za prodej sídla této americké iniciativy CLI se tehdy velmi vehementně přimlouval kdo jiný než Václav Havel, který jim děkoval za nějakou udělenou cenu, no a za to, jak nám samozřejmě pozval. No a CLI je placena z prostředků vlády Spojených států amerických prostřednictvím vlivových agentur USAID, americká rozvojová agentura, Freedom House, řízených ministerstvem zahraničí Spojených států amerických a spřátelných organizací přímo provádějících, řekl bych, intervenční americkou politiku, tedy Open Society Institute a Serej Foundations. Takže to máme VK další rozměr, nejenom tady naše neziskovky, ale dokonce i americká právní iniciativa, která tady působí už od roku 2001, tak školí naše státní zástupce, policii a soudce. My tady máme nějaký platný legislativní rámec, jako, jak probíhá to školení, nebo jak bys si to vysvětloval, co vůbec, jak můžou vstupovat jakoby do nějakého rozhodovacího nebo v podstatě školícího procesu tady v České republice? No, Valery Pěkin má tady proto hezký označení Pindos a Podpindos. To jsou, zkrátka, já na to proto nemám jiný název nebo jiné označení. Je to charakter protektorátu. Pro co 89? Charakter protektorátu. Proto mnoho lidí si jako říká, že nebo si říká, teď už ne teda v posledních letech, ale ještě před několika lety, že národní vědomí se vždycky vzepělo v okolí, okolo, na konci dubna, první týden v květnu, do poloviny května, mistrovství světa v hokeji. To byla jediná chvíle, kdy se jako národ vzepěl a národ se jako semknul na těch náměstích a na to skandování, a když, jak se říká, kluci přivezli nějaký ten kov, buď zlato, nebo stříbro, nebo nějaký ten bronz. Ale to je málo. Protože už tenkrát jsem říkal, že to je strašně málo na státnost a na uchování si suverenity národa. Protože definice národa, ta se opírá o, když se podívá třeba na ústavu, nebo na ústavu každé země, je definována základní listinou, to znamená ústavním zákonem, je definována svými geografickými hranicemi, svým jazykem, svojí kulturou a řekněme národem, který obývá daný životní prostor. No a co dělají globalisté a procesy, které probíhají poslední 28 let v prostoru všech zemí Evropy? Postupně jednotlivé definice státu jsou odstraňovány. Nejprve byly odstraněny nejprve byla odstraněna ta hlavní definice, geografická hranice, vzniklo Schengen. Potom, nebo teď v této chvíli, je odstraňováno kulturní zakotvení národů. Překreslování společnosti multikulty ve školách, inkluze, promíchávání našich dětí s cizinci, s Araby, s jinými etniky. To znamená rozmělňování kulturního ukotvení. Za třetí, dochází k rozbíjení jazyka. Tu vidíme, jakým způsobem probíhá anglofonizace mládeže, nejenom v České republice, ale všude v Evropě. Jakým způsobem probíhá zjednodušování a simplifikace ve školství, to znamená zjednodušování, přizpůsobování se většině těm nejpomalejším v rámci inkluze.
A potom jdete na různé ty Androidy a jdete na různé ty Appleovský iStore a další a tam se díváte třeba do těch komentářů pod těmi aplikacemi, když si přepnete vlastně ten systém, aby to ukazovalo české komentáře přes máte v rootu nebo máte jailbreaknutý iPhone, tak si můžete přepnout jakoby rozhraní, tak vidíte, jak tam píšou no, děti nebo mládež, jak tam píšou hodnocení k jednotlivým aplikacím. To není čeština. Tam prostě měkké, tvrdé i nefunguje. Tam prostě ty výkřiky. Já vím, že to můžou být děti. Můžete říct, že jsou to děti, kterým je 5 let, nebo jsou ještě ani nebyly ani ve škole, protože dneska malé děti se umí jako pohybovat na tady těch mobilních zařízeních, ale ne. Tam prostě vidíte, že třeba máte kalkulačky nebo aplikace, a, nebo se jedná dokonce i o grafové kalkulačky, to znamená středoškoláci, kteří se stahují ty aplikace a hodnotí tam třeba tu aplikaci a vidíte tam, že měkké, tvrdé i pravidla pravopisu neexistují. To dříve nebylo. Jako opravdu to nebylo. Minimálně za našich časů, aby lidé byli takhle, jsou odpuštěním takový debilové na český jazyk. A vidíte to všude, vidíte to úplně, úplně všude. A někdo řekne, no čeština je těžká, je složitá, čeština je těžká i pro české děti. Že se musí učit všechny ty schody a podměty a přísudky a tak dále. No ale to je právě to ukotvení národa. Prostě je rozebíráno. Kulturní, jazykové je rozebíráno. I v těch filmech a ve všech těch vlastně kulturách, v kulturním nastavení. Ježíšek pomalu vymizí po nějakém čase, bude nahrazen takovým tím pupkatým Santa Clausem, nebo už je možná nahrazený. A kulturní prostředí také mizí. Mizí třeba dobrá česká filmová tvorba. Se podívejte, jak kolik fantastických seriálů, českých seriálů vznikalo před rokem 89. Do dneška jsou opakovány ty seriály, pořád jako rozblbnutí na českých televizích, pořád dokola. No proč? Nic kvalitního nového není. No a bohužel nebude. Takže i kultura, národní kultura mizí. A my když se díváme vlastně na to, jak je to možné, že do takovéto rozpadající se země přijíždí nějaká organizace, která učí nebo školí policisty a silové složky, jak je to vůbec možné, jak je možné, že dostane na 75 let zdarma, skoro za hubičku, prostě za pár korun pro nájem obrovského prostoru, budov a tak dále. No, tak to je právě kvůli tomu, že národ přestává mít vlastní integritu a národ přestává být suverénní zemí. No a pokud někdo mluvil o suverenitě, tak si já si vzpomínám velmi dobře, jak za předchozího režimu před rokem 89, jak neustále komunisté opakovali, jak americký imperialismus a že loutkové země, loutkové vlády v západní Evropě neustále fungují na příkaz amerických jestřábů. A my jsme někdy říkali, že to je komunistická propaganda. No, bohužel nebyla. Přesně, no. Bylo to všechno pravda. A já dneska taky říkám, jsme mohli být tak slepí. Proč jsme těm komunistům nevěřili, když nás tady předtím varovali? A, no, ale chápete, problém je v tom, že pokud kohokoliv uzavřete do klece a nepustíte ho ven, aby viděl pravdu, tak vám neuvěří. To byl problém, že komunisté neudělali tu samou věc, jako udělala čínská komunistická strana. Čínská komunistická strana věděla, že když udělá chybu z klecí, i když bude zlatá, tak do 10 let se Čínská lidová republika rozpadne zevnitř. Takže proto Čína uvolnila hranice a koncem 80. let otevřela úplně stavidla. Číňani mohli volně prostě proudit a opouštět Čínskou lidovou republiku úplně bez omezení. První roky odjelo a vycestovalo z Číny přes 11 milionů Číňanů
za jediný rok, ale nakonec jako se začali vracet zpátky, protože zjistili, že ty sociální jistoty, které mají třeba v té Číně, tak zkrátka v tom světě západním zejména zkrátka mít nebudou. A samozřejmě, že mnoho Číňanů se takzvaně realizovalo na západě a zůstali na západě, ale co je zajímavé, uchovávají si pevné vazby se svojí zemí. Mají rodinu a posílají peníze a jezdí na návštěvy a přivážejí do své země ty americké dolary a všechno. A naopak se ukazuje, že pomáhají šířit čínskou kulturu v západních zemích, ve Spojených státech, v západní Evropě, pomáhají šířit. Takže to otevření hranic se čínské komunistické vládě povedlo. Nebyl důvod držet je v kleci. Tohle to nepochopili čeští komunisté a nepochopili to ani komunisté v ostatních zemích východní Evropy před pádem komunistického bloku, že kdyby to fungovalo takovým způsobem, jako bylo plánováno v roce 68, otevření hranic, tak by ten systém komunistický se udržel u moci. A dokonce by se upevnil, jako je upevněný naprosto neotřesně v dnešní Číně. Takže udělaly se určité chyby, určité problémy a zlatá klec zkrátka se stala rozkladným mechanismem pro komunistické nastavení nebo pro komunistický blok. To je jedna věc, nebo minimálně jedna věc, která vlastně zapůsobila nebo zapříčinila rozpad, řekněme, bývalého východního bloku. Ale my se na to musíme dívat především z toho pohledu, že jestliže národ byl takovýmhle způsobem v podstatě podveden, tak jaká bude na to reakce? Jaká bude reakce lidí na to, že to, co bylo slibováno v roce 90 Václavem Havlem, respektive v roce 89 na tribuně Melantrichu, že se nebude zdražovat a že lidé nemusí mít strach o své důchody a sociální jistoty, to pochopitelně tenkrát nebyla pravda, to už bylo dávno rozhodnuto, že to bude úplně jinak a že země půjde směrem k tvrdému, nekompromisnímu kapitalismu. Čínští komunisté to zaregistrovali, k čemu má dojít. Jestli si vzpomínáte na onu událost, incident na náměstí Nebeského míru nebo Nebeského klidu ano. V Pekingu, jak tam stál ten člověk s tankama, proti tomu tanku. No. A to byl pokus vlastně o převrat, státní puč nebo lidový puč směrem ze zdola v Číně. Komunistická strana ho brutálně potlačila, ale zároveň došlo ke změně politických procesů, došlo k výměně politické garnitury v komunistické straně Číny a došlo k otevření ekonomiky, čínské ekonomiky v zápětí za rok a půl. Protože Čína pochopila, že pokud neotevře tu svoji klec, tak se ten obsah začne vařit a semele komunistickou stranou v obrovském povstání, které by čínská armáda už o 2 nebo 3 roky nedokázala potlačit. Takže oni to napětí v tom kotli museli uvolnit, otevřeli hranice a nejenom pro cestování, protože to bylo otevřeno daleko dříve, ale pro ekonomický příchod zahraničního kapitálu do Číny, který byl do té doby blokovaný ze strany komunistické strany. Takže tam došlo k otevření a tím v podstatě byla nastartovaná ekonomika celé Číny a lidé cestovali a vlastně Čína začala posilovat tím, že díky laciné pracovní síle začaly přicházet zahraniční investoři a tak dále a tak dále a tak dále. Tohle to zkrátka byl model, který se Číně povedl a proto i Michail Gorbačov teď říkal nedávno, že byl obrovský problém držet lidi v zlaté kleci socialismu, která ve skutečnosti nebyla ani zlatá, byla zrezla, zrezivěla, ale zkrátka to už je historie, je to určitý způsob poučení se z toho, že lidem, když dáte pocit, že mají svobodu a necháte je cestovat, tak nemají důvod hledat zlaté vzdušné zámky, protože pochopí, že nic takového neexistuje. Že to, co vidí z propagandy, ať už je to propaganda směrem proti někomu, to znamená zevnitř ven, anebo zven dovnitř, je zkrátka jenom iluze. Lidé musí sami vidět, že to, co probíhá
na západě minimálně posledních 50 let, tak je rozbíjení západní tradiční bílé rodiny, křesťanské rodiny. A bohužel tyhle ty procesy v současné globalizaci se pouze upevňují a prohlubují se. Proto mě vůbec nepřekvapuje, že fungují různé neziskovky, už dokonce různé americké, přímo americké a školy, různé silové složky v České republice a tak dále. Tohle to je právě třeba postihnout novými zákony, které by toto zakázaly, které by zakázaly činnost politických neziskových organizací na území České republiky, ale bude to velmi těžké, protože právě takovéto zákony, pokud budou přijaty, tak postihnou nejenom ty obligátní profláchlé neziskovky, jako je Romea nebo Evropské hodnoty. O to dokonce vůbec vlastně ani nejde. Ono jde právě o ty neziskovky, jako je Open Society Fund, jako jsou Injustitia, jako jsou všechny ty, které jsou přímo americké a které působí na českém území. O ty jde především, protože za něma nestojí jenom tak nějaké, řekněme, kvazi finance nebo kvazi projekty. To jsou přímo na americkou státní moc neokonů napojené organizace, které prosazují americké zájmy v jednotlivých zemích Evropy. A přijmout takový zákon bude znamenat jít do války s americkou státní mocí, s americkými neokony, proti jejich nástrojům v České republice. Proto musí to být dobře připravené a já se obávám, že bude to velmi těžké, bude to velmi komplikované a musí si i lidé uvnitř SPD dávat velký pozor, protože pokud Američané uvidí, že by mohli přijít o tuto obrovskou moc v České republice, která jim umožňuje měnit politické systémy, aniž by se účastnili voleb. To znamená skrze lobbying přes neziskové organizace. Pokud by o tento nástroj manipulační měli přijít, tak by jim stálo za to i na šestém stupni odporového gradientu vyřešit některé problémy, různé nehody, nešťastná úmrtí, události, infarkty, které by se mohly stát některým politikům v SPD a tak dále a tak dále. To je jejich práce, to oni umí dělat velmi dobře. Takže tam bude třeba být velmi opatrní a zapojit do toho i určité, řekněme, určité ochrany na úrovni rozvědky a kontrarozvědky, protože jakmile se bude blížit k tomuto, jenom k projednávání o takovém zákonu v poslanecké sněmovně, tak okamžitě mnoho lidí, kteří se v tom budou angažovat, bude vystaveno velmi značnému i fyzickému nebezpečí, že by mohli přijít někde k nějaké nehodě. Protože na konci takového zákona by bylo zkrátka useknutí několika chapadel oné nadnárodní chobotnice a to se neobejde bez příkladné nebo příslušné odezvy a velmi brutální odezvy. Takže já bych jenom ti teď předal slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl, protože všechno to, co vidíme, je jenom charakter jakéhosi nastavení země, státu, která má charakter nebo typický charakter protektorátní republiky, protektorátního útvaru, který si nevládne, kterému vládnou nebo který je kontrolován a ovládán různými zákulisními a nikým nevolenými organizacemi. Proč oni by zakládali v České republice nějakou politickou stranu, svoji vlastní, v uvozovkách americkou, z amerických peněz? Proč by to dělali? Oni nalijou do zhruba 50 českých neziskovek každému trochu. V úhrnu jsou to třeba desítky milionů dolarů, ale když to rozdělí mezi 50 neziskovek, tak je to nic. A ani kontrolní finanční úřady se nad tím nepozastaví. Protože když je to rozdrobené do tolika málo částek, poměrně ne tak velkých, ale do mnoha a mnoha neziskových subjektů, tak si toho nikdo nevšimne. Nikdo to nepovažuje za problém. No ale když takové organizace fungují 20, 25, 28 let v zemi, no tak najednou vidíte, že jak hluboko jsou zakořeněné, jak ovládají jednotlivé politické strany, partaje. Lidé volí vlevo, volí vpravo, volí střed a přitom nic se nemění. Politika každé nové vlády je pořád stejná. Pro evropsky nastavené, pro americké a pro NATO nastavené. Nic se nemění, počasí setrvalé,
na západní frontě klid. A tohle je hrozivé konstatování. Minimálně, pokud toto si nikdo neuvědomí, tak se neposuneme nikam dál. Takže to by bylo na dlouhé a dlouhé povídání, nebudeme to prodlužovat a předávám to slovo Vítku. Jasně, já jenom, VK, než se vrhneme na ty univerzity, pokud to dneska stihneme, ale mohli bychom samozřejmě mluvit do nekonečna, o toho jsme tu právě my jako alternativa, abychom na tento stav situaci konkrétní fakta, data, informace upozorňovali, mohli bychom o tom hovořit skutečně do nekonečna, ale jmenujeme jednu poslední, jednu za všechny a jedná se o Prague Security Studies Institute, čili, jak bychom to mohli přeložit, Pražský institut bezpečnostních studií. Ano, tak, Pražský institut bezpečnostních studií. U zrodu této univerzity stál agent Oldřich Černý, což je bývalý ředitel České zahraniční rozvědky, Úřadu pro zahraniční styky a informace. A tento agent Oldřich Černý v podstatě propojoval Pražský institut bezpečnostních studií tento s nadací Forum 2000. To je také vykutálená partička. A v tomto Pražském institutu bezpečnostních studií působí třeba Ivana Smoleňová, můžeme jmenovat například, kterou si zve třeba Daniela Drtinová do DVTV. A první studií Ivany Smoleňové pro tento institut byl vliv ruské propagandy na Česko a Slovensko. Na tom se dají psát nekonečné sáhodlouhé statě práce v podstatě. Ivana Smoleňová mimochodem studovala také na Aspen Institutu Prague, nebo Pražském Aspen Institutu, to je další linie, v podstatě neokonů. Z rodu zase Aspenu stál Zdeněk Bakala, to bychom to tady zabíhali zbytečně do podrobností, ale ona v podstatě obdržela, Ivana Smoleňová obdržela stipendium z fondů Zdenka Bakaly. No, ale Radko Hokovský, to je další postava, který vede think tank Evropské hodnoty mimochodem, navštěvoval Robinson Martin Security Scholars Program, což je právě na Pražském institutu bezpečnostních studií. No a Radko Hokovský zároveň během svého studia absolvoval čtvrtletní stáž v Evropském parlamentu v kanceláři poslance Josefa Želince. Na pozvání Ministerstva zahraničí Spojených států amerických absolvoval program pro mladé evropské vůdce o aktuálních sociálních, politických a ekonomických otázkách Ameriky, bychom to mohli volně přeložit. A ten International Visitor Leadership, v rámci kterého to bylo prováděno, tak studovala třeba i teď dnes už expremiérka Polska Beata Šidlová mimochodem. No a samozřejmě bychom tady mohli mluvit o sponzorech tohoto Pražského institutu bezpečnostních studií. Tam je třeba americká ambasáda v Praze, Open Society Foundations, George Sereše, izraelské velvyslanectví, no a Atlantic Council of the United States, což je lobbystická organizace, ta se podílela na přípravě projektu TTIP třeba. Jo? Máme tady, lobovala třeba za dosazení Arsenia Jaceňuka, myslím, do funkce premiéra na Ukrajině. A dalším sponzorem toho Pražského institutu bezpečnostních studií je Claremont Institute, že think tank neokonu taky. Ten zároveň působil jako spolupořadatel setkání skupiny Bilderberg. Jo, a další German Marshall Funds of the United States. Mohli bychom to tady mluvit do nekonečna, ale v podstatě to je další institut, který působí velmi nepokrytě tady a můžeme tady si vykreslovat lidi, kteří stojí u provozu anebo u zrodu a kteří v podstatě stojí i u činnosti tohoto institutu. Já bych chtěl jenom říct, že účastníci tady toho amerického leadership programu, to jsou právě ti tzv. Podpindos. Ti, kteří vykonávají cizí vůli, cizí státní moci ve svém životním nebo prostoru. Oni jedou na leadership, oni jedou na program, na studijní program, tam zůstanou čtvrt roku, půl roku, dostanou instrukce, dostanou finance, dostanou přístup k určitým, řekněme, bezpečnostním materiálům, dostanou kontakty na určité osoby, na které se mají obracet, když budou potřebovat, nebo když se dostanou do problémů. Jsou takzvané hitlisty. Hitlisty ne ve smyslu likvidace, ale hitlist ve smyslu je problém, je třeba kontaktovat toto číslo a tak dále a tak dále. Ano, pro lidi, kteří se tímto nezabývají, tak to připadá jako něco neuvěřitelného, že
Země je prostoupená, nebo mocenské uchopení v zemi je prostoupeno tolika lidmi, kteří jsou skutečně napojeni a představují bezpečnostní riziko svým napojením na zahraniční mocenské složky. A nikdo proti tomu nic nedělá. A minimálně, když se na to díváte, tak si každý řekne otázku v souvislosti s těmi školeními těch policistů, jak je to možné, že nějaká americká neziskovka jako říká českým policistům a českým, já nevím, detektivům, jako jak se mají prostě chovat, jak mají kde postupovat, jaké věci mají používat. Tohleto je něco neuvěřitelného ve velkých zemích. Něco takového by nebylo možné v suverénních zemích, jako třeba Rusko. Tam jste se těžko dovedete představit. I když oni tam zkoušeli, Američané, jako jo, taky dělat tady ta školení, ale hodně rychle se spálili. Protože na to skočila hned FSB a hned je zakázala, hned byl z toho, jak se říká, poplach. Ale nebo to samé ani Američané toto nedovolí, aby se dělo u nich, že by třeba ruská ambasáda dávala peníze americké neziskovce, která by si potom udělala přednášku na půdě amerického kongresu. Tam skočí, tam stačí jenom se setkat s panem Kyseliakem, jak to činil Michael Flynn, a už je oheň na střeše, jo. Už je oheň na střeše, už to má ruky FBI a už to mají v ruce. Ale přitom v obráceném gardu to probíhá úplně normálně v České republice. České neziskovky, které jsou sponzorované americkou ambasádou, a nejenom americkou, ale izraelskou a německou a norskou a britskou, tak pořádají přednášky na půdě českého parlamentu. Jsou ty různé bezpečnostní přednášky evropských hodnot. Všichni si najděte si je na YouTube, na internetu. Jo? Chápete? Tohle to, kdyby v obráceném gardu proběhlo ve Spojených státech, že by nějaká americká neziskovka, která by byla sponzorovaná Ruskem, že by se nějaká americká neziskovka dala dole do patičky webu logo ruské ambasády, náš sponzor. Dovedete si tu absurditu představit, co by z toho bylo? Jaký bugr? Jak by okamžitě byla taková organizace označená za cizího agenta, jak by okamžitě FBI se tím začala zabývat. Prostě to by byl prostě obrovský poprask. Ale přitom v obráceném gardu v České republice a v dalších, řekněme, evropských a hlavně východních, ale nejenom východních, ale i tady na západě, to probíhá úplně normálně. Úplně normálně, běžně. Národní neziskovka má ve svém profilu dole logo cizích ambasád a pořádá přednášky nejenom na půdě parlamentu, ale dokonce školí i policisty dané země. Proto to není normální. Jsou všichni blázni. Chápete, to je úplně, to je nepochopitelné. Nad tím se musíte smát. To není normální. Právě proto je třeba o tom hovořit a je třeba s tím něco dělat. Proto já 4 roky apeluju ve svých článcích na to, aby se tím někdo konečně začal zabývat. Jsem rád, že SPD se toho chytla. Že si to tam přečetli v tom článku v posledním nedávno, jak jsem uváděl příklady právě Ruska, USA, Izraele, kde mají ty nejtvrdší zákony proti neziskovkám, že konečně se tím někdo bude zabývat. Nebo doufejme, že se tím bude zabývat. Nicméně já se obávám, že to už bude hašení hořícího požáru 10 minut po 12. Jo, to není za 5 minut 12 nebo za minutu, to už je 10 minut po 12. Hašení problému. Protože odpor bude obrovský. Odpor již dnes zmanipulovaných a skooptovaných politiků, kteří jsou ovládáni neziskovým sektorem a nacházejí se v poslanecké sněmovně, nacházejí se ve všech stranách. Ve všech stranách, které se dostaly do parlamentu. Vytvoří proti takovému zákonu, který by reguloval neziskovky, vytvoří obrovský blok. Obrovský. Protože ti, kteří budou ten zákon schvalovat, už jsou takzvaně zgleichschaltovaní, jsou znacifikovaní.
jsou plně po 28 letech ovládání americkou mocí. A vytvoří proti tomu obrovský blok. Takže uvidíme, uvidíme, jak to všechno dopadne. Já ti předám slovo, Vítku, aby jsme se pustili ještě do jednoho tématu. Jasně, já bych jenom dodal perličku, nebo doplnil bych takovou perličku, že Mikuláš Ferjenčík, to je jeden z poslanců nově zvolených Pirátů, strany Pirátů do poslanecké sněmovny, tak Mikuláš Ferjenčík díky stipendiu nadace Serešovy Open Society Fund Praha studoval 2 roky v Brentwood School v Essexu ve Velké Británii. No a také kromě toho spolupracuje pro Janečkovu iniciativu rekonstrukce státu. Figuruje jako vedoucí mediálního odboru strany té pirátské strany, no a taky pražský zastupitel od 11. října 2014. V podstatě my jsme si minulý pořad předestírali v podstatě ty vazby, jakým způsobem Open Society Fund Praha spolupracuje, mají tam i logo provázané s Janečkovou rekonstrukcí státu. A mimochodem sestra pana Ferjenčíka Olga Richterová se také stala od 21. října tohoto roku 2017 poslankyní parlamentu České republiky. Tak to je jenom, když si postupně budeme procházet ty politiky, kdo kam jezdí, za čí peníze studuje a tak dále. Ale já bych jenom doplnil ohledně těch ruských agentů všech, tak abychom si nějakým způsobem to vyjádřili na nějakých exaktních číslech. Ať je to třeba SVR, čili služba vnější rozvědky, nebo FSB, čili Federální služba bezpečnosti, nebo GRU, to je hlavní rozvědková zpráva, tak podle oficiálních údajů u nás působí na ruském velvyslanectví 43 ruských diplomatů, 76 administrativně technických pracovníků, 2 generální konzuláty zaměstnávají dál 8 diplomatů a 10 administrativně technických pracovníků. No a celkem je to 137 osob z Ruské federace. To jsou oficiální příslušníci samozřejmě. Jo? Zároveň každá velmoc má svoje pracovníky, kteří mají svoje diplomatické krytí, mnoho osob, kteří mají svoje obchodní krytí, že? A tak dál. Některé novináře, kteří pracují pro zpravodajské služby daného státu. Čili ty možnosti, jakým způsobem zasahovat do chodu vnitrostátních záležitostí, nebo jak tyto procesy ovlivňovat, je celá řada samozřejmě, ale máme tady těch oficiálně 137 a kvůli tomu se dělá takový humbuk neskutečný ohledně ruských agentů, nebo jak tomu máme rozumět? No, já bych tomu chtěl říct především to, že ono vůbec ani nezáleží na počtech těchhletěch, já tomu říkám, výkonných technických pracovníků, ať už jsou to operátoři, zpravodajci, nebo jsou to diplomaté, nebo techničtí pracovníci, nebo administrativní pracovníci, protože tam jde spíš o objem prostředků, které tyto ambasády pumpují do neziskového sektoru v dané zemi. Protože ten ovlivňuje vnitřní politické procesy. Můžete mít, řeknu to takhle, můžete mít na dané ambasádě 500 zaměstnanců, z nichž polovina budou třeba zpravodajci, kteří budou sbírat informace o dané zemi, jestli nezbrojí, jestli, já nevím, nemá něco nastaveného nějak, že by byla nepřátelská vůči dané zemi. Prostě můžete mít obrovskou ambasádu. Ale když se podíváte na jejich čísla, nebo se dostanete k číslům, kolik subjektů a organizací tato ambasáda financuje, tak se dostanete ke směšnému číslu, které vůbec ani nestojí za to nějak prostě ani zmiňovat nebo definovat. Tisíce řád za rok třeba vydá třeba, já nevím, několik tisíc eur například na, já nevím, na pohoštění některých uvýročí třeba nějaké události nebo nějaké mezinárodní události nebo konce války, přichystá nějaké pohoštění pro některé politiky a je to veřejné a se tam pije a se tam jí se tam prostě a tak dále a tak dále. Je to prostě nic. No a potom máte jinou ambasádu, kde třeba ani nemají tolik zaměstnanců, ale když se kontrarozvědka dostane k číslům od finančního analytického útvaru, dostane se k číslům, kolik jedna určitá ambasáda poslala za uplynulý rok 2016 jednotlivým neziskovým organizacím v České republice, tak se dostane k číslu 1,4 miliardy korun. 1,4 miliardy. A protože to je utajovaný údaj, já tady nemůžu specifikovat, definovat, nebudu uvádět další podrobnosti a informace.
Ale pokud tohleto někomu připadá normální, tak je někde něco špatně. A je proto velmi důležité, aby se tím příslušní politici začali v poslanecké sněmovně zabývat. Protože tohleto je rozvracení státu a prorůstání, ne, nikoliv prorůstání neziskového sektoru, ale vlivu cizí mocnosti skrze neziskový sektor do výkonu české politiky. A pokud po 28 letech s tím někdo nezačne něco dělat, a 28 let je dlouhá doba, tak se můžeme dočkat z toho, že zkrátka budeme někde v nějaké chvíli, v nějaké situaci, kdy o politice, ať už domácí nebo zahraniční, vůbec nebudou rozhodovat volení zástupci ve volbách, ale neziskové organizace. Různé organizace, které už dnes školí a rozhodují o politických procesech, které ovlivňují školení policistů, kteří ovlivňují poradenství, jsou poradci vlády, kteří ovlivňují, řekněme, volební nebo dokonce vládní programová prohlášení, jako bylo v roce 2013, různí poradci napojení na různé organizace. To už představuje obrovské, životně nebezpečné, bezpečnostní riziko, kterým se musí někdo konečně zabývat. Protože, víte, vůbec nezáleží na počtu nějakých administrativních nebo i třeba diplomaticky definovaných pracovníků ambasády. Vezměte si, že jenom za minulý rok 2016 vycestovalo z České republiky 786 pracovníků do Spojených států za účelem přednášky. Vydělali si přes více než 500 000 000 korun na svých přednáškách. Všichni tyto lidé se po více než 6 měsících, v průměru po 6 měsících, vrátili zase do České republiky. A pokud tohle to zase někomu připadá jako normální, mně to nepřipadá normální. Protože ti lidé, kteří se vrací z těch Spojených států, kteří se tam vydělají za tady ty přednášky, no tak potom ovlivňují třeba prezidentské kandidáty. My víme, že u 5 prezidentských kandidátů jsou lidé, kteří mají napojení na Atlantic Council, kteří měli teď v poslední době 2 nebo 3 dokonce přednášky ve Spojených státech. Jsou to lidé, kteří skutečně tomu danému kandidátovi posunují americké zájmy. A tohleto je ohrožování bezpečnosti České republiky. My to víme a když to víme my jako redakce napojená na zdroje kontrarozvědky, tak jestli tohleto neví někteří novináři nebo dobře napojení novináři, jestliže máte novináře v České republice, kteří se dostávali k utajovaným informacím v kauze Beretta, no tak určitě se dostávají i k dalším informacím, ke kterým třeba my máme přístup. A víme, k čemu dochází z hlediska financování neziskového sektoru v České republice i jakým způsobem dochází k financování lidí netransparentním způsobem skrze americké přednášky nebo přednášky, řekněme, v jiných zemích, protože v poslední době je hodně v trendu jezdit na přednášky do Švýcarska, do Lichtenštejnska, jezdit do různých zemí, dělat přednášky. Ale Amerika je pořád na prvním místě, tam pořád se jezdí jako nejvíc posunovat různé dotace, finance, když je třeba zafinancovat, tak se jede udělat přednáška, potom se přesune přes různé účty a zkrátka tím způsobem dochází k ovlivňování české politiky. My si toho musíme všímat, musíme o tom informovat a já jsem velice rád, že minimálně SPD se dostala do situace, nebo je, řekněme, nastavená takovým způsobem, že může mediálně, i když ne třeba sama o sobě, ale mediálně může pojmenovávat problémy a může nastolovat diskuzi o nich v poslanecké sněmovně, i když více od toho zatím neočekáváme, protože se musí nejprve prokrystalizovat určité procesy, různé pokusy o sestavení vlády, možná potom další volby a tak dále a tak dále, ale postupně už bude odkryto to, co odkryto být má a potom lze prosazovat v rámci novel jednotlivých zákonů prosazovat určité změny, které jsou naprosto nezbytné pro zachování státnosti České republiky. Protože to právě, o čem si hovořil Vítku,
různé přednášky ze strany různých neziskovek pro různé silové složky. To je přesně důkaz a příklad rozpadu české státnosti. Tomu musí být učiněna přítrž. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, ještě nakonec na zbytek druhé hodiny. No, já teda asi začnu těmi univerzitami, protože to mně přijde jako také dost jako podstatná záležitost, protože bychom si měli připomenout, že na post ministra školství, mládeže a tělovýchovy byl jmenován Robert Plaga. Už jsme ho tady částečně zmínili. Robert Plaga, minulý nebo předminulý nebo předpředminulý pátek. Robert Plaga dříve působil jako náměstek ministryně školství paní Valachové, náměstek pro vysoké školy vědu a výzkum. A tady bych se chtěl pozastavit, protože tohle je extrémně důležité. Na píčové pozici je dosazen člověk, který je dlouhé roky spjatý s vysokými školami, kdy si musíme uvědomit, jaké hodnoty dnešní zavedené školy, české vysoké školy, myslím, v podstatě obhajují. A když se podíváme na ty tři nejznámější vysoké školy v České republice, a to Univerzitu Palackého, Masarykovu a Karlovu univerzitu. Tak Univerzita Palackého třeba. V roce 2017 začal projekt s názvem Inkluzivní vzdělávání pro Olomoucký kraj za 46,7 milionů korun. Neuvěřitelné. Jo? Takže kromě podpory migrace, ke které se také dostaneme za chvilku, tak i podpora inkluze je zlatý důl pro dotační tituly z Evropského sociálního fondu, protože to jenom je samozřejmě Evropský sociální fond a spolufinancování i z Českého ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Stejně jako další projekt Univerzity Palackého v Olomouci v roce 2017 s názvem Příprava romských dětí a dětí ze sociálně marginalizovaných skupin z Olomouckého kraje a okolí na vzdělávání, pomoci, dobrovolnictví a se zohledněním spirituálních potřeb. Tak vidíte, jak jsou Romové duchovně, spirituálně naladění a tyto romské spirituální potřeby vyšly bratru za 50,6 milionů korun. Takže projekt Palackého univerzity. No a potom tu máme další projekt Palackého univerzity z roku 2017 s názvem Kreativní partnerství pro inkluzivní školu. Tady se jedná o to, že se budou rozvíjet spolupráce umělců a dětí s inkluzí, a to v rámci nematuritních zkoušek na základních a středních školách. No a tohle rozvíjení dovedností mentálně postižených dětí s umělci vyjde bratru na 44,5 milionu korun. Tak to jsou asi takové ty projekty Palacké univerzity, které bych vypíchl. No a Univerzita Masarykova, tady bych začal Asem Atasim. Asem Atasi je neoficiální mluvčí českých muslimů, bratr, a tady je přesně to provázání špiček muslimů v České republice, protože Asem Atasi je bratrem Jalala Atasiho. No a Jalal Atasi je švagr šéfa českých muslimů Muníba Hasana Al-Ravího. A Asem Atasi samozřejmě podporuje povstalce v Sýrii, vystupuje v České republice jako představitel syrské opozice, která je podporována ze Saudské Arábie mimochodem a tvoří především islamistické teroristické skupiny. No a jak jsme si uvedli, sedí ve správní radě Islámské nadace v Brně a Asem Atasi třeba přednášel studentům pedagogiky z Masarykovy univerzity v Brně na přednášce, která se uskutečnila ve středu 12. dubna 2017, aby nikdo neříkal, že si něco vymýšlíme, přímo v brněnské mešitě. No a ta hodina v mešitě byla součástí kurzu vedeného Klárou Berg, mimochodem zakladatelkou BE International. Klára Berg je mimochodem manželkou politika ze strany zelených Michala Berga. V podstatě Asem Atasi kandidoval na 32. pozici v rámci strany zelených teď v parlamentních volbách, tak to je jenom k té provázanosti se stranou zelených. No a ten samotný kurz byl zaměřený na interkulturní vzdělávání a výuka byla orientovaná převážně na praktické zkušenosti a jedna z lekcí byla zaměřená právě na islám a islamofobii. No a ta organizace BE International, kde přednášel pan Asem Atasi, obhajuje syrské povstalce, třeba například proti syrské vládě, je partnerem například Syrská revoluce CZ a třeba v březnu 2016 se Asem Atasi účastnil regionální části festivalu Jeden svět, kde debatoval třeba vedle Šimona Pánka z Člověka v tísni a tak dále. No a Univerzita Karlova
To bychom to mohli zakončit. Když si ocitujeme třeba pozvánku zveřejněnou přímo na serveru Karlovy univerzity, tak velvyslanci členských států Organizace islámské spolupráce v České republice pod záštitou rektora Univerzity Karlovy Tomáše Zimy pořádají mezinárodní sympozium na téma Česká republika a muslimské země. To sympozium proběhlo ve středu 24. května 2017 v 9 hodin ráno v Modré posluchárně. No a ta Organizace pro islámskou spolupráci je jakoby pokus o integraci 45 muslimských zemí, ale oni vydali jakousi káhirskou deklaraci o lidských právech a v tom 24. článku této káhirské deklarace o lidských právech, podepsanou 5. srpna v roce 1990, tak tam se praví nebo uvádí, že všechna práva a svobody stanovené v této deklaraci podléhají islámskému právu šaria. A článek 25 dokonce tvrdí, že islámské právo šaria je jediným zdrojem pro vysvětlení nebo objasnění některého z článků deklarace. Samozřejmě v roce 2008 ty odkazy na káhirskou umluvu odškrtly nebo vyškrtly, ale Human Rights Watch třeba opakovaně je za inklinaci k šárii spolu odsuzuje. To znamená, že Karlova univerzita pořádá sympozia s organizací islámské spolupráce, která se v podstatě dodnes odkazuje na právo šaria. Masarykova univerzita, Univerzita Palackého. Máme tady v podstatě tyto agendy, které prosazují naše univerzity, jenom abychom si to dokreslili na konkrétních událostech nebo situacích, co vlastně všechno provádějí naše univerzity. VK ještě povídej chvilku, než dám asi písničku. Jasně. Já na to budem reagovat jenom takovou poznámkou. Kromě neziskového sektoru je jedním z kanálů v rámci toho channelingu, to znamená přesouvání peněz z ciziny do České republiky, jsou i vysoké školy v rámci grantu. Je to způsob, jak dostat do České republiky peníze pro prosazování určitých cílů. A tohle to právě dělají různé arabské grantové programy. Oni vezmou 500 000 000 korun tady a dají je, rozdělí je mezi 4, 5, 6 velkých fakult v České republice. A tam není žádná kontrola, protože to jde oficiálně na pomoc výuky. Tam není kontrola příjmu ani objemu, tam dokonce není nad tím kontrola vůbec žádná. Tam je ještě menší kontrola než přijímání peněz pro neziskové organizace v České republice. Mimochodem, jak jsme se dozvěděli teď zrovna minulý týden, že tam vůbec není žádná kontrola. Uh-huh. Tam můžete dokonce proprat tolik peněz více než v kasínu, když to rozdělíte do několika let. Když se jedná tedy o velké univerzity. No, jasně. Proto třeba ve Spojených státech podléhají veškeré vysokoškolské granty kontrole Úřadu pro národní bezpečnost. NSA schvaluje granty ze zahraničí pro americké univerzity. To je zajímavé. Chápete? Američané si nenechají svůj národ, svoji zemi rozvracet. Oni vědí, kudy můžou proudit peníze pro rozvracení Spojených států. Takže přímo NSA, Úřad pro národní bezpečnost, kontroluje příjmy ze zahraničí pro americké univerzity. Prověřuje, kdo posílá, kolik, kam, do jakého programu. V České republice nic takového není. Ale mimochodem, v zákoně o vysokých školách z polovině 90. let tam byly snahy o nasazení, řekněme, určitých mantinelů a limitů a různých velmi hloubkových kontrol pro, řekněme, financování, ale tohle to nebylo nikdy přijato a bylo to necháno na libovůli. V rámci Václav Haltenka říkal, že vysoké školství musí zůstat nezávislá, nikdo mu nesmí do toho mluvit, že musí to být jako akademická půda. Ano, ano, ano. No a to bylo ono. To bylo ono. Dneska představují vysoké školy hlavní zdroj islamizace České republiky, protože do nich proudí peníze, řekněme, z těchto globalisticky nastavených zdrojů, hlavně teda z arabských zemích, a skrze studenty, indoktrinaci vysokoškolských studentů se prosazuje ona politika, řekněme, novoevropanství. A platí to nejenom pro arabské fondy, platí to i pro evropské fondy. Evropský sociální fond sype evropské peníze do českých vysokých škol na podporu evropanství, na podporu, řekněme, oné nové velké integrované Evropy.
Takže ano, je v tom problém, ale tohleto, aby se mohlo nějakým způsobem řešit, to znamená zamezit ovlivňování politiky a budoucnosti a charakteru národa, tak se musí, řekněme, kontrolovat nejenom peníze, které proudí do neziskového sektoru, ale které proudí do vysokých škol. A to bude, tohleto, když někdo začne nebo bude chtít řešit, tak se ozve obrovský řev od vysokých škol, že je to zasahování do suverenity a nezávislosti akademické obce, akademické půdy, ale začne obrovský řev. Ale přitom je to nezbytné udělat. Protože v dnešní době se podívejte, jaký materiál produkují české vysoké školy, zejména, myslím, netechnického, ale humanitního charakteru. Jaký materiál v uvozovkách. Lidi, kteří prosazují věci, no, za které by se dříve střílelo nebo stavělo ke zdi. Protinárodní věci a rozvracení republiky a podpora multikulty, podpora inkluze, podpora islámu, podpora šarie. Tohle to všechno leze z vysokých škol, z humanitních. Neříkám, že ze všech, ale z těch tradičně obligátně profláknutých Fakulta sociálních věd, Praha, UK, tam se říká, že tam prostě rostou ženským hijáby přímo na hlavě. A no, chápete, ano, ono to může to být jako vtipné, ale vtipné jasně, to vůbec není, protože kromě Univerzity Karlovy tohle to samé je Masarykova univerzita, která se podílí právě na rozbíjení serveru České alternativy, na trollingu, trollingové centrum. Máme identifikováno přímo na technické sekci, na technické fakultě Masarykovy univerzity, víme o celých segmentech IP adres, které jsou používány pro trolling a pro skenování serverů a tak dále a tak dále. Tohle to je problém, je to i bezpečnostní problém, pochopitelně. Ale jak to chcete nějak prostě řešit, když nikdo se tím nechce zabývat, když po 28 letech je systém, je už takzvaně hotovo, jak říkal teď nedávno Sergej Lavrov, že už je hotovo, že v Evropě už je hotovo, pokud jde o islamizaci, že je hotovo. A mně se to nelíbilo tenhle ten výrok, že je hotovo. Já si myslím, že ještě není hotovo, i když to tomu tak někdo, nebo někomu to tak může vypřipadat. Minimálně my se s tím nemůžeme spokojit a smířit, minimálně v České republice ještě není hotovo, protože volby jasně ukázaly, že tam nějaká šance je, nějaká naděje tam je, i když zatím jenom teda taková spíš jako nadějná, než přesvědčivá, ale pokud se neuleví, nebo takhle pokud se nepřestane v práci, nebo nepoleví se v práci, tak já myslím, že příští volby můžou dopadnout velmi zajímavě. Může to být daleko lepší, ale záleží na tom, jestli se bude poctivě pracovat, jestli skutečně se budou plnit ty slibované rámce a slibované programové body, o kterých se hovořilo. Bude třeba něco prosadit, bude třeba ty základní principy a teze prosadit, regulace neziskového sektoru, obecné referendum. Tohleto, když se podaří prosadit, tak to bude velmi, velmi dobré, ale já mám opravdu jenom, jak říkám, ještě budu končit, velký otazník nad tím, že pokud dojde na jakékoliv referendum, na jakékoliv, pokud nebude v té chvíli už reformovaný neziskový sektor a vysokoškolský prostor, tak se může stát, že v těch referendech budou vítězit přesně ty procesy, které bychom si nikdy v životě nepřáli, a to z jednoho důvodu. Kvůli katastrofálně nízké účasti u takových referend. To je důležité. Takže jenom se nad tím zamyslete, že nejenom může někdo se sbírat podpisy, nejenom pro vystoupení z EU nebo z NATO. Může se sbírat podpisy třeba pro přijetí eura. Okamžité přijetí. Nebo třeba pro přijetí 2 milionů uprchlíků. Nebo referendum pro přijetí omezení třeba nějakých občanských práv ve jménu dobra, ve jménu něčeho. No a ty aktivisti se aktivizují, no. Přesně tak. No. A vzhledem k tomu, jaká je v Česku bohužel velmi silná knedlíková nedělní pohoda,
neochota chodit k volbám, hlavně k těm volbám, které jsou neparlamentního charakteru. Všichni víme, jak zoufalá byla účast u evropských voleb. Kolik to bylo? 14%? Teď se nepamatuju, kolik lidí přišlo. No, 14 nebo 18, tak nějak, no, prostě hodně málo, šíleně, jo. V podstatě tam se říkalo, však kolega říkal, tam šli jenom straníci. Jenom straníci šli k volbám. Členové stran, tam nikdo nešel k tomu, k těm volbám. No a potom se někdo diví, prosím vás, že v Evropském parlamentu jsou lidé jako třeba pan Štětina. A lidé se říkají, no jak tam může takový člověk být? Antirusky naladěný a bývalý agent STB a tak dále. Jak tam může být? No já vám to řeknu. Když přijde k volbám 14% voličů, no tak tam přijdou jenom rodinní příslušníci kandidátů. Plus členové jednotlivých stran a to je všechno. A to nikomu nevadí, že jich je málo. A oni zvolí sami sebe. No potom se nedivte, že tam je pan Štětina a další, kteří potom prosazují proti české rezoluce a odsuzující rezoluce proti České republice, že nepřijímá migranty a tak dále a tak dále. No potom se tomu nemůžete divit, jasně, když nechodíte k volbám. Tak ale už máme po 9. hodině. Já budu končit, já jenom chci prostě zkrátka říct, že volby jsou nástrojem. Je to mechanismus. Ale ty nebezpečné procesy, které probíhají, to jsou ty, které jsou, nebo které pocházejí od nevolených subjektů. Neziskové organizace, vysoké školy, různé granty, různé think tanky a tak dále a tak dále. S tím je třeba něco dělat. Takže já ti předávám slovo, Vítku. Přesně tak. My jsme tady nastínili podněty, různé podněty k zamyšlení, anebo třeba i možnosti, jakým způsobem se s tím vypořádávat na půdě poslanecké sněmovny, tak uvidíme, jaké to bude nést ovoce. Ale tahle témata je skutečně nutné otevírat, skutečné odevírat a debatovat o nich, protože v podstatě, kdybychom dělali nebo si mysleli, že o tom všichni vědí a nikdo o tom neví, tak by to bylo ještě horší než je aktuální stav. Takže nastolovat tu agendu a přimět lidi k tomu, aby se nad tímto stavem skutečně zamýšleli. Tak to je všechno, my už přetahujeme hodně, Pavle. Jasně, čili dvě písničky, to je asi 7 minut, tam dám, to tak bývá vždycky. Na konci těch písniček bude telefonní číslo a Skype, na který můžete volat a pak již samozřejmě můžete se ptát pana VK, pokladat otázky. Takže zhruba tak za 10 minut, ani ne, 8 minut. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, vážení posluchači a diváci, máme tu poslední část dnešního pořadu, kterým bude vaše telefonáty, vaše námitky, vaše dotazy. Telefon a Skype, mail jste slyšeli, takže teď je to pouze na vás. Samozřejmě telefony budou mít trošku jakousi přednost. Můžete volat klidně. Tak a protože zatím teda nikdo nevolá, tak já dám tady otázku z mailu, která tady přišla. Co říká pan VK na rozhodnutí soudu? Předtím se nemohli dát do jednoho poslance hlasy více kandidátům na prezidenta. Teď se sice pochybovalo, ale kandidáti mohou zůstat. Příští volby budou moci poslanci dát hlas pouze jednomu kandidátovi. Když soud uznal, že poslanci mohli dát hlas pouze jednomu kandidátovi, jak to, že nemusí kandidáti, kterých se to týkalo, odstoupit? Ano, to je to známé rozhodnutí ústavního soudu. Co ty na to? No já se na to dívám tak, že třeba hlavním úkolem je odstranit Miloše Zemana. To je hlavní bojový úkol, který dostali v České republice ti, kteří v podstatě chtějí vrátit nebo překormidlovat ono, řekněme, středoevropské napojení České republiky směrem na euroazijskou úroveň globalizace. To znamená ono propojení západ,
východ a Dálný východ, Berlín, Moskva, Peking. To je, proto, to je ten důvod, proč určité ty kruhy, které kontrolují právě ty mocenské silové složky, o kterých jsme mluvili v prvních dvou hodinách, proč američtina okolně se snaží v podstatě zmobilizovat všechny procesy v České republice tak, aby byl Miloš Zeman odstraněn. Proto je třeba najít nebo povolit všem kandidátům proti Zemanovi. Proto jsou školení na ministerstvu vnitra. To je, to všechno zapadá do jednoho obrazu. Hlavním úkolem všech pindos a podpindos v České republice je odstranění Miloše Zemana. Pro dosažení toho cíle se klidně poruší zákony, pro dosažení toho cíle se klidně vrhne ministerstvo vnitra do politické agitace, jde se doslova přes mrtvoly. Cílem je odstranit Miloše Zemana. Dobře, takže telefon. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, u telefonu Marek. Já bych se chtěl vyjádřit jenom k tomu, k té zprávě ohledně areálu BMW, který se má budovat někde na Sokolovsku. Dneska o tom proběhla zpráva v mainstreamu. Jedná se o to, že ta plocha toho areálu má být okolo 500 hektarů. No. Vyjadřoval se tam nějaký zástupce toho regionu s tím, že to má přinést pracovní místa. Nicméně v návaznosti na technickou revoluci by mě zajímalo teda, kolik těch pracovních míst tam vznikne, což mě připadá trošku jako paradox mluvit o pracovních místech prostě v souvislosti s tím, že to má být areál pro vývoj autonomních technologií vlastně pro vozidla. A je to plocha prostě 500 hektarů, to je prostě obrovská plocha. Nicméně otázka v souvislosti s různými těmi kauzami a v podstatě s odcházející vládou v tomhle roce vlastně proběhla kauza opět v souvislosti s Diag Human, kdy a v souvislosti s tím, že Česká republika je zařazená nebo byl snížen rating na úroveň rozvojových zemí. A tam proběhla tehdy věc, kdy vlastně premiér Sobotka odjel do Lucemburska vyjednávat ohledně zablokovaných účtů České republiky pro splácení dluhopisů. Já nevím, jestli v této věci nezaznamenal jsem za tu dobu žádnou další zprávu, jestli se to nějak pohnulo dál, jestli byly ty účty třeba už blokovaný, nebo jestli náhodou nedošlo k tomu, že v tichosti nějaký ty miliardy zase odešly na splátku toho sporu vlastně v rámci Diag Human, kdy oni to odprodali, tuším tu pohledávku. Má pan VK nebo někdo z vás k tomu nějakou informaci? Díky. Děkujeme, Marku. Mějte se hezky. Já děkuju za dotaz. Nemám informace. Tohle by se muselo zjistit. Já to nemám. Teď v této chvíli nemám, jak se to tam posunulo. Jestli se to posunulo, to by se muselo zjistit. Takže teď nemám informace aktuální, čerstvý. Ale taky jsem slyšel o tom Lucembursku, že tam Sobotka jel vyjednávat přesně o těch zablokovaných účtech a to je taky přesně poslední informace, kterou jsem zaznamenal. No, ale je to tak? Je to pravda, no? Takže můžeme další telefon? Ano, takže jste ve vysílání, prosím. Vladimíra Vítová, dobrý den. Dobrý den, Vladimíra. Já jsem chtěla potvrdit to, co jste říkal o těch vysokých školách a chtěla jsem zmínit právě Eduarda Zemana, který byl ministr školství a já jsem měla tu možnost s ním spolupracovat. A opravdu ty vysoké školy, to už tehdy byl stát sám o sobě. Byly obrovské tlaky, jak mediální, tak samozřejmě politické, aby měly naprostou svobodu. A tenkrát vlastně ještě byly pro normální fungování státu soukromé vysoké školy. Tenkrát byl největší atak z těch státních vysokých škol. A nebylo vůbec možné o tom někde napsat nebo říct to, až právě se vznikem alternativních médií. Taky víte, dělal rozhovor s Eduardem Zemanem, než zemřel, a to v podstatě bylo poprvé, kdy se vůbec mohl nějak vyjádřit. Jinak vůbec nebyla možnost kdekoliv tyhle věci prezentovat. A ještě jsem chtěla říci, že tam taky jsme pak zjistili vlastně, když končilo to funkční období vlády premiéra Miloše Zemana, že různé ty nadnárodní
koncerny si kupují prostor v médiích a dávají tam obrovské částky na propagaci, ale součástí toho je, že ta média samozřejmě budou psát určitým způsobem. Tak jenom jsem chtěla potvrdit, že opravdu je to od roku 89 a pokročilo to do takových rozměrů, protože jsem byla v té vládě a viděla jsem to, že fakt tady ta vláda nefunguje, to je jenom vláda pro parádu. A pak jsem chtěla říct ještě, že to budeme mít také pořád na Svobodné vysílači. My jsme minulý týden byli právě na Masarykově univerzitě. Oni tam dělají Masarykovy debaty a bylo to téma, jestli je pro naši zemi vhodné vystoupit z NATO. Ano, to jsem pro vás četl. No. Já taky, to je zajímavý. A ti posluchači, opravdu oni se chovali velmi slušně, ale my jsme tam předkládali s panem Wagnerem argumenty, ta protistrana vůbec ne, jenom tam říkali lidská práva. A oni už mají na to tak vycvičený uši. Oni jako ani se netvářili nijak. To bylo, jak když to po nich stýká. Jako fakt, když se hází hrách na zeď. Takže jsem chtěla potvrdit všechna vaše slova, pane VK, do slova a do písmene. Je to tak, tak je. Děkujeme, Vlaďo, mějte se hezky. Ano, děkujeme, děkujeme. Naschledanou. Já tohle to jenom bohužel musím jenom smutně jako potvrdit, jako my tady neříkáme nějaké pohádky nebo nepřeháníme, nebo že bychom něco vykreslovali úplně do černa než, nebo více, než by bylo nutné. To je pouze konstatování faktu a proto jakákoliv světlo nebo jakákoliv jiskřička naděje mi udělá velkou radost. Když slyším třeba o Tomi Okamury, že chce otevřít téma, řekněme, reformy zákonů o neziskovém sektoru v České republice, tak je to určitě světlo někde na konci toho tunelu, i když to světlo je stále velmi daleko. Nicméně je to jiskřička určité naděje na dosažení nějakých změn, ale já už jsem to dneska říkal, bude to velmi těžké, protože jestliže vystavíte v rámci určitého prostoru národ nějakému působení cizího mocenského vlivu, tak za 28 let to úplně překreslí národ. A nejenom národ, ale především vládu takové země. A potom vznikají takové věci, jako že třeba europoslanci prosazují v Evropském parlamentu rezoluce proti České republice, jako se stalo teď nedávno, s ohledem na nepřijímání migrantů. Nebo dojde k tomu, že zkrátka politici jsou jakoby indoktrinováni přes neziskové organizace. Takže tohle to všechno je smutné a já jenom potvrzuji to, co teď bylo řečeno i z telefonu paní posluchačky, ale bohužel je to tak, no. Je to tak. Já teda beru další telefon, který tady čeká, takže hezký večer, můžete mluvit. Dobrý večer, přeju, pánové. Tady je Petr od Opavy. Prosím vás, co mi jiného zbývá, než potvrdit předcházející prostě posluchačku, protože prosím vás, český národ si nic jiného nezaslouží. Když si to vemte, tady je, každého zajímá jenom to, kde sehnat levnou půjčku, kde sehnat dneska levné maslo, levné vajíčka a podobně, ale já jsem jeden z těch, který vás poslouchá už moc, moc dlouho. A když přijdu mezi kolegy, mezi kolegyně a začnu mluvit o politice, tak si na mě dívají jak na blázna. Prostě, jeho světa, tady opravdu, tady prostě opravdu v tomto národě je úplně zbytečné se bavit o nějaké hrdosti české anebo podobně. To už prostě padlo. Oni jsou schopni, prosím vás, já si myslím, až tady budou ti no ti vrazi, co tu jsou, prosím vás, oni přejdou na jejich víru 90%, oni jsou toho schopní. Teď to je hrůza, to je opravdu hrůza, kde jsme došli za 28 roku, nebo kolik to je. Já mám, prosím vás, ještě jeden dotaz, pane Veka. Prosím vás, teď, v minulých dnech, myslím, že včera nebo předevčírem, zazněla zpráva, že v Iráku popravili 36 nebo 38 teroristů. Prosím vás, jak se k tomu postavila ta veřejnost ve světě, kdy to odsuzovali, Ježíš Maria, kde to jsme, kdy to byli vrazi, které pověsili. Takže to je asi všechno. Já vám přeju hezký zbytek večera a posluchačům taky. Naschledanou.
Zdravíme na Opavsku. No, děkuji za dotaz. No, k tomu řeknu jednu věc. Tohleto není názor, to, že to byly vrazy, že to někdo odsuzuje. To není názor obyčejných lidí. To je názor mediokracie. Systému demokracie, která je řízena médií. To je západní demokracie. No taky, ale západní mediokracie. No a systém mediokracie je nastavený tak, jak je nastavený vítání uprchlíků, vítání migrantů, ochraňování takzvaných povstalců v Sýrii, kteří v skutečnosti jsou teroristé. To je přesně ten mediokratický model. To znamená, mediokracie říká, že je to špatné, že je tam popravili, že to je nelidské. To je mediokratický, řekněme, model, který je jakoby skrze televizní obrazovky, skrze internet, je vysílaný směrem ke konzumentům mediálních informací. Ale já bych to negeneralizoval a neřekl bych, že je to názor obyčejných občanů. To snad doufejme, že ne. Já bych se jenom vyjádřil krátce, jak pan posluchač trefně namítal, že v podstatě lidé, pokud by sem přišli islámisté, tak nebo by tady zakotvili nějakým způsobem ve větší míře, tak by 90% Čechů přešlo na jejich víru. Vzpomínáme si na dobu před Bělohorskou a po Bělohorskou 1618, kdy my jsme byli v podstatě protestančtí a potom Rakousko-Uhersko nás dobilo. My jsme se postupně jako přikláněli k té katolické víře a po nějakých 80-100 letech po bitvě na Bílé hoře, tak sem přišli protestančtí Švédové, aby nám dopomohli zpět nabít ten protestantismus a v podstatě oni zjistili, že za těch 80 nebo 100 let jsme se stihli všichni pokatoličtit, jo, takže takovýmto způsobem já se obávám. Nevím, krátká reminiscence, VK, myslíš, že to tak jako je tak hrozné? Já proč mluvit o 30-leté válce? Však se stačí podívat, co se dělo po vyhlášení protektorátu 1. března 1939. Stačilo pár měsíců na to, aby se český národ zařadil do budování říše. A to však i, já nevím, chápete, tehdejší pamětníci vyprávěli a říkali, jak to zkrátka bylo, že v roce 45, ještě však v zimě, leden, únor, se říkalo, že bude dobře, říše vyhraje, bude to dobrý. Se říkalo v Praze, bude to dobrý. Nemluvím teď o Němcích, mluvím o Češích. Jo. Protože Němci říkali, že když my odejdeme, budou tady komunisté, budou vám znárodňovat vaše majetky. Mimochodem, ono se to fakt jako potom vyplnilo. Jo. Mimochodem. Oni měli pravdu. Ale tímhletím oni v podstatě indoktrinovali tehdejší, řekněme, českou stavovskou obec. To jako ano. A říkali, podívejte se, to oni všechno vás národní, říkali to těm živnostníkům, co měli za protektorát, už tady ty obchůdky malé, tady to a to vám všechno národní, to všechno bude pryč. A jako oni na to slyšeli, oni říkali, no, to bude dobrý, to Němci to ještě vyhrajou, to oni to obrátí a bolševici nepřijdou, to bude dobrý. Tak, dáme telefon. No, a takže na to nebylo třeba 100 let. Tak máme tu pár měsíců po zahájení okupace. Máme po zahájení protektorátu. Máme tu další telefon. To mě děsí, protože taková přizpůsobivost je děsivá. No. Doufejme, že to se to nebude opakovat. Prosím, jste ve vysílání, povídejte. Haló, můžu? Ano, už jo. Tady je Luboš Poprt, já vás všichni zdravím. Já samozřejmě úplně neskutečně, jak jsem vždycky obdivoval Západ, když jsme byli v období totality, tak jsem po minimálně 10 letech úplně otočil a začal jsem se zabývat hluboce historií a v podstatě dneska bych si nepřál nic jiného, než opustit právě Evropskou unii na to, jak deklaruje neustále vlastně pan VK. Já bych měl dotaz panu VK, jestli si myslíte, že by bylo vůbec možné opustit Evropskou unii a na to bez nějaké předchozí dohody o pomoci ze strany Ruska, jestli si myslíte, že by taková dohoda s dnešním Ruskem byla možná. Já se domnívám, že ano. A samozřejmě asi by to mělo být v nějaký sounáležitosti s
dalšími státy V4. Děkuju a budu poslouchat. Mm. Zdravíme taky. Mm-hmm. To je asi hodně komplexní. No, děkuju za dotaz. No. Ale dobrá, no, dobrá to, otázka. To je otázka, která se spíš by se už jakoby dotýkala a ne geopolitiky, to znamená ruského pohledu na to, jaký vliv v podstatě, nebo jaké procesy očekává od pozice Evropské unie vůči Rusku. A pokud teda aspoň vím, teda, jaké je postavení, řekněme, ruského ukotvení nebo ruského establishmentu, tak tam je snaha mít za partnera Evropskou unii. Jo, ze strany Moskvy. Zajímavé. A je to přesvědčení je velmi silné. Je přímo ukotvené vlastně v tom projevu, který měl Vladimir Putin v roce 2013. No to bylo ještě před Majdanem. Ještě před Majdanem měl tenkrát vlastně ten projev a říkal, že vlastně Rusko hledá silného unitárního, jednolitého partnera na svých západních hranicích Evropskou unii. Možná, že se od té doby něco změnilo, ale jak znám Vladimira Putina, tak on nemění tyhle své koncepční pohledy, takže proto on ani nechce štěpení Ukrajiny, mimochodem. Jo, to by bylo se na jinou diskuzi, ale protože oni Krym považují za svůj, jo? Krym je jejich historicky to daný, to nepočítejte do nějakého světonázoru, ale on chce Ukrajinu mít celou, kompletní, aby se neštěpila, protože štěpení by znamenalo, že Rusko nebude kontrolovat všechny odštěpené části, respektive nebude mít kontrolu nad tím, aby náhodou některou z těch odštěpených částí neovládly američtí jestřáby. To by bylo nakročeno k válce. Tam největší strach je především ze západu Ukrajiny, tak kdyby se utrhla. To je silně proamericky nastavená. Obrovsky proamericky. Tam dokonce byly výzvy, když byl Majdan, tak chtěli americké rakety na západní Ukrajinu. Pravý sektor tam měl velké snahy o nasunutí amerických zbraní. To neprošlo, to bylo odmítnuto. Samozřejmě, že to by bylo silné i na tehdejší americké neokony. To bylo přes čáru. Ale jedině jednotná Ukrajina, která bude nějakým způsobem, řekněme, držet pohromadě, tak bude představovat záruku určitých, řekněme, bezpečnostních garancí pro Rusko. Ono to může znít paradoxně, jako někdo si řekne, však je třeba rozbít Ukrajinu, je třeba to tam nějak dát do pořádku nebo nějakým způsobem jinak udělat, ale právě, že jako ne. Rusko vidí, co by se stalo, kdyby začalo štěpení Ukrajiny. Pozice Ruska není v tom, aby mohla rozštěpenou Ukrajinu kontrolovat. Může maximálně se dohodnout s jedním vedením na Ukrajině. Nějak. Na základě pomoci třeba mezinárodních, za pomoci třeba trojstranných rozhovorů, čtyřstranných a tak dále. Ale pokud se rozpadne Ukrajina, tak vznikne v podstatě segregované území, separátní území, kde určitá část bude ruská nebo prorusky naladěná, určitá bude silně proamericky a dojde postupně k válce, ke konfrontaci. Takže já se na to dívám tak, že Rusko chce unitární jednotnou Evropskou unii, nechce rozdrobenou Evropu. Dobře. Další telefon. Takže myslím, že to je Miloš. Ahoj, Miloši. Já vás zdravím, zdravím tě, Pavle, zdravím VK, zdravím Vítka. Panové, co to děláte s tím národem? Vy chcete, aby opravdu ty lidi věděli, co se děje, jak to je všechno? Ne, v žádném případě. O to jsou tu jiní. No, Já teďka, je to takový vtipný, já dneska mám za sebou 800 kilometrů, protože jsem dneska zakončil práci v Lichtenštejnsku, takže jedu sem až do mojí krásné země a poslouchám vás po celou dobu, nejdřív záznamy a teďka vás naživo. Teďka právě stojím u Syntézie Explozie, což je podnik, který zprivatizoval pan Babiš, takže tady teďka stojím, koukám tady, zaparkoval jsem si, abych nerušil, protože mám ještě 5 kilometrů domů v Pardubicích. Takže to je Babišova továrna tady. Pracovalo tady dřív asi 11 000 lidí, dneska tady je prázdno, jsou tady asi tisícovka, pronajímají se budovy. To je jenom mimo. Tak, Vítku, perfektní, to je pokladnice, rozbor systému mocných.
Pavel výborně se vypořádává s lidma, kteří občas tam křičejí takový nesmysly a někdy za to ani nemůžou. Velká informace špičkový, který ty lidi prostě by měli vnímat a je potřeba ten svobodný vysílač psát tím mápnem na ty chodníky, ať nás soudí nebo nesoudí, aby ty lidi k těm informacím přišli. Takže budeme muset asi začít makat na ulicích, aby právě ti lidé jako VK, Vítek a svobodný vysílač mohli ovlivňovat to myšlení lidí svobodnýma informacema. To je rozdíl vůči tomu ČT. A teďka k věci. Tak, VK. No tak dobře, tak zas tak hrozný to není, ale já vím. Povídej, nemáme moc času, Miloši. No. Dobře, VK, já s tebou souhlasím v těch informacích, mnoho nemůžu prověřit, ale všechno tak naznačuje, nebo vypadá tak, že to tak je, jak říkáš. Chci říct jednu důležitou věc, ale a podstatnou, která je tady dějinou událostí. Systém politických stran je prostě je mrtvej, ten systém nefunguje. Pouze v případě, že by politické strany říkali, toto chceme změnit, připravíme zákon a vy si ho jako lidé schválíte v referendu. Pak by to mohlo teoreticky fungovat, ale musela by tam být možnost mediálních debat. Neexistuje už model, kdy někdo jako Okamura bude říkat, já něco změním a potom se rozpadne třikrát a otráví všechny lidi okolo. Takže takhle to už vypadat nesmí. Já jenom chci říct, VK, jestli souhlasíš se mnou s tím, že pokud lidé nepřevezmou zákonodárnou moc, a to už ať sami, anebo skrze teda nabídku partají nějakých změn, kdy ta partaj bude říkat, ano, toto nabízíme, toto je konkrétní zákon a lidé schvalte si ho v referendu. Protože pokud se tohle nestane, tak ty elity tady budujou ten systém tisíce let prostí lidé pouze makají, držej hubu, nadávají hospodář a pár lidí organizuje už dneska díky tomu, co se jim povedlo, tak organizuje celý svět a řídí ekonomiky skrze bankovní systém. To je všechno, budu vás poslouchat, díky moc za vaši práci a hodně sil, pánové, a ať rostou naše stavy. Ahoj, naschle. Ahoj. No. Ty referenda, jestli můžu já, ty jsi to tam říkal dobře kvůli tím referendum, já jsem úplně stejného názoru, že chtít referendum bez toho, aby nejdřív došlo k nějaké reformě, jak jsi říkal, školství nebo čehokoliv jiného, já říkám lidského vědomí, aby došlo k reformě, tak to by byl ohromný průšvih, protože oni by si opravdu protlačili to, co vlastně oni chtí. To je přesně ono, já s tím naprosto souhlasím, VK. Prosím. No, já jsem na to upozorňoval. No. Však jsem říkal, že to je hrozba přímé demokracie. No. Jo, to je ta hrozba, protože to, že dáte prostě lidem možnost volby u referenda, to znamená, aby sami si rozhodovali o zákonech, to ještě neznamená, že budou přijímány dobré zákony. A to z toho důvodu, že mnoho lidí nemá návyk chodit vůbec k volebním procesům, k volbám jako takovým. Já právě se dívám na ty zoufalé účasti u různých typů voleb v České republice, na ty směšné účasti 14-18%, tamhle přijde 22%, tamhle no, sotva polovina. Chápete, tohleto je tragédie a ve chvíli, kdy budou referenda probíhat jako na běžícím pásu, tak se stanou všedními. To je to riziko. Stanou se, jako je to ve Švýcarsku mimochodem, stanou se všedními. A cokoliv se stane všedním, tak účast bude raketově padat dolů. To znamená, že ano, je docela možné, že třeba k referendu, které bude opravdu vyhypované, jak se říká, to první o Evropské unii, tak přijde třeba, já nevím, řeknu 60%, 62-63%. K NATO přijde taky nějak tak podobně. Ale potom přijde třeba třetí referendum, čtvrtý, pátý, desátý, padesátý. A u toho 50. referenda už bude účast 8,7% třeba. A kdo se bude účastnit? No půjde třeba o velmi důležitou věc. K volbám přijde v celé republice zlomek lidí, v podstatě jenom členové politických stran a prosadí si naprosto brutální zákony, které mimochodem paradoxně by v poslanecké sněmovně vůbec neprošly, nebo respektive vůbec by neměly šanci projít. Kvůli tomu, že by nezískali dostatečnou podporu stranických partají, mimochodem. Ale u referenda projdou. Proč? Protože tam nebude žádná opozice. Protože proč? Protože opozice k těm volbám nepřijde. Takže v tom nebezpečí. Prosím tě, jestli můžu k tomu. Ano,
Je to pravda, samozřejmě. Jenom chci říct, že nejdřív musí dojít nějakému systému ano. Přeměny myšlení voličů obyvatelstva. A to ano. Bude... Přesně tak. A musí dojít, ale též musí dojít tomu, aby ty, průběh ty referendum byly trochu jiné a aby se mohlo hlasovat průběžně a přes počítače. Ono to někomu kolikrát řekne, že se to nechá sfalšovat, ale jsou určitý metody, jak by se to nechalo zabezpečit, aby to nešlo sfalšovat. Určitě víme, o který jde. Takže to je to jenom kvůli tomu, aby se to nestalo jakýmsi běžným. Jo? Člověk může potom sednout večer počítači, zamyslet se, řekne si, aha, takhle ten se mi líbí, tak já mu tenhle zvemu, dám ho někomu jinému a podobně. Jo? To je takzvaný průběžný volby. To je jen tak k tomu, aby tady nebylo riziko a nebezpečí toho, že by se to stalo všední. A máme tu další telefon. Takže ano, tady je... Jste ve vysílání, ano, povídejte. Haló? Ano, tak teďko nevím. Dobrý večer, já vás zdravím všechny. Já jsem jenom chtěl se zeptat, jestli by pan VK nemohl hovořit o úloze Tomáše Garrigua Masaryka v Hilsneriádě. Aha. No, já děkuji za dotaz, ale obávám se, že to je tak obsáhlé a výživné téma, které by vydalo minimálně na hodinu povídání a tolik času bohužel nemáme. Já jsem dneska napsal článek, který pojednává o právě na téma Hilsneriády, na téma soudního přelíčení Adama B. Bartoše. Chtěl jsem o tom dneska hovořit, ale už nevyzbyl čas. Každopádně tohleto je téma, kdy jenom se jakoby ukazuje, že prostoupení, silové prostoupení různých, řekněme, sionistických kruhů nebo židozednářských kruhů v Praze, jakožto v centru světového židovstva, je tak urputně bráněné, takovým způsobem ovládané, že kdokoliv vystoupí a zpochybní současné nastavení nebo současné doktríny ohledně holokaustu, ohledně čísel holokaustu, začne pátrat po opravdových číslech, tak se dostane okamžitě na seznam, dostane se okamžitě do hledáčku různých soudů a je vláčen jednotlivými médii a je dehonestován, diskreditován. A úloha Tomáše Garrigua Masaryka byla taková, jaká byla. On přišel od nikud, on byl členem vídeňské, známé vídeňské zednářské lože Grenzlogen a on přišel a zkrátka měl určitý vliv. A měl vliv, který v podstatě fungoval jako způsobem, kdy já vím, že tady už zase mi vyskakuje, že přetahuju, ale to je tak strašně málo času, když neustále chodí další a další telefony, já se ani nemůžu vyjádřit. Takže jenom chci říct, že to je tak velké rozsáhlé téma, kterému já bych se musel věnovat minimálně jednu další hodinu, fakt není čas. Úloha Tomáše Garrigua Masaryka, jeho členství v zednářské lože Vídni, vliv pražského nebo pražské židovské obce na kauzu Leopolda Hilsnera je tak problematické, tak zdlouhavé, že na to opravdu není čas, já se omlouvám, ale tady z vysílání mě upozorňují, že už je další telefon, takže bylo by to moc dlouhé na povídání. To jsou další dva telefony. To jsou tematické pořady, to bych chtěl někam jinam. Tady je to dřív jako i přehled, co se vlastně děje, takže zkuste pokládat jde, otázky dřív na to, co se děje momentálně. Tak, máme další telefon. Hezký večer, povídejte. Hezký večer. Já zaprvé chci ocenit vaše rádio, které je úplně super, a za druhé mám takový jakoby návrh pro všechny posluchače, vyzvat je prostě k tomu, aby normálně prostě šířili lásku mezi lidmi. To znamená, že dát si do pořádku nejdříve svoji rodinu, potom svoje okolí, sousedy a tak dále, mezičně pomáhali prostě lidem a tak dál, ať se prostě vytvoří taková jakási pevná základna, jo, která nebude zmanipulovatelná. Jo. Tady tímto způsobem bych šel a tak bych šířil tu lásku prostě. Jo. O tom my se právě možná jako jediní snažíme na Svobodném vysílači dát tu lásku nebo jak bych to řekl, ten spirit, to vědomí s tou politikou spojit, protože to jsou dvě věci, které musí být spojené. Jak se utrhneme na jednu stranu nebo na druhou, je to špatně. Nikde jinde to nedělají,
akorát myslím si, že to děláme jenom tady. A proto říkám, že Svobodný vysílač je úplně jiný než všechny ostatní i alternativy. Ano. Tak, díky moc. A proto vám fakt velice fandím, ano. Mějte se hezky. Tak, další telefon, nebo chce na to někdo odpovědět, nebo souhlasíte se mnou, nebo ne, nebo jak je to? No, já si souhlasím, ale je třeba, jak říkám, toho času je strašně málo. Dobře, tak vezmeme další telefon. Tak, hezký večer, jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer, ještě jednou Marek. Já bych se chtěl zeptat ohledně té možnosti, jakým způsobem vlastně vyřešit tu situaci, co se týče pokračovat s Evropskou unii, nepokračovat. V podstatě já vidím jakoby kámen úrazu v tom, že vlastně ovšem rozhoduje, nebo de facto ten největší vliv mi tak připadá, že má ta Evropská komise, která je orgán naprosto úplně vlastně stupidní, totálně bych řekl vlastně tím, že není volený, tak absolutně neoprávněný vlastně rozhodovat o tom, jak má fungovat vlastně celá Evropa. Byť je to samozřejmě zase ještě vlivem teda nějakých těch dalších mocenských sil globálních nebo sionistických z Ameriky, prostě těch neokonů a tak podobně. Ale v podstatě buď by teda šlo o to těchto těch lidí se zbavit vlastně, protože ty se tam nějakým způsobem dostali a tím pádem by bylo potřeba a razej vlastně tuhletu ideu, prostě to, jak slyšíme od Schulze, Merkelový, Macrona a další, což teda, dejme tomu, se nám nelíbí, nechceme. Takže buď se zbavit, anebo teda jít tou cestou, že by ta Evropská unie musela projít jakousi tou reformou, vrátit se zase vlastně o nějaký ten krok zpátky do té podoby, jak to bylo vlastně dřív, kdy teda skutečně šlo o to, aby se obchodovalo, cestovalo tak podobně a nepletla se do toho tahle ta vlastně marxistická vlastně idea společného jednoho národa. Děkujeme. Díky. Taky díky moc, mějte se naschánou. Tak, povídej. No, vzhledem k tomu, že Evropská unie, respektive ještě dříve Evropské hospodářské společenství vzniklo jako základní stavební jednotka pro vytvoření čtvrté říše, německé čtvrté říše, ekonomickými metodami, nikoli válečnými, tak se obávám, že Evropská unie je nereformovatelná. Protože její idea spočívala na integraci. Model integrace. Postupného slučování do jednoho jediného celku. Pod vedením orgánů, které nikdo volit nebude, různých evropských komisí, různých sekretariátů a tak dále, a tak dále. Takže bohužel já nemám příliš důvěru v nějaké iluze o reformu Evropské unie. Tak, aby sloužila jenom čistě třeba ekonomickým účelům a k dobru, když to řeknu takhle, k dobru jednotlivých národních států. To bohužel si nemyslím. Výborně. Já tady vemu jeden dotaz z mailu, protože to je docela zajímavý. Nemyslíte si, pane VK, že díky účinnosti článku 9 odstavec 2 naší ústavy zveřejněném panem Rycheckým nebude totálně anulováno základní snažení prosazení přímé demokracie hnutím SPD v parlamentu? Článek 9 odstavec 2 znamená změna podstatných náležitostí demokratického právního státu je nepřípustná. Tak, co s tím? Ano, já jsem o tom psal článek asi před 3 týdny. Vím o tom problému a je to možné, že něco jako, nebo to, co je nazýváno přímou demokracií, že bude zcela ústavním soudem zamítnuto. To znamená, řekne, že to je neústavní. Jinými slovy, lidé si nebudou moci rozhodovat u referend tak, aby se jednalo o přímý výkon legislativní moci. To znamená, bude to, pokud bude nějaké referendum, bude mít pouze třeba poradní charakter. A takový význam takového obecného referenda bude úplně k ničemu. To je samozřejmě. A to je v podstatě i v rámci preambule, tam si člověk může vyzobnout, co se mu zrovna hodí z té ústavy, protože zase v preambuli je napsáno, že moc přímá moc je vkládána do rukou lidu, nebo jak je tam přesně definováno, takže to je jako Korán. Člověk si může vybrat popravdu, co chce. Jo. No, Bible taky. To je to samé, že to je přesně ono. No, dobře.
Já vím, tady s tím jsou ohromné problémy, protože oni to mají opravdu svým způsobem hodně, jak se říká, zazděný a těžko se s tím něco dělat. A to je to, proč já stále říkám, že právě politickýma stranama nebo i volbama, že, protože to je přesně ono, že nelze nic docílit. Tím nechci říct, aby bylo něco násilně, ale právě díky takovýmto pojistkám, který oni tady mají v těch různých ústavách a podobně, tak fakt asi těžko lze cokoliv docílit. I když se ty politici a politické strany budou snažit, tak to stejně asi díky tomu nemůže projít. Tak, máme tu další telefon. Tak, jste ve vysílání, povídejte. Halo. Tak, tady Čestmír. Ahoj, Čestmír. Halo? Tak, no. A tak, já bych chtěl pozdravit normálně Miluše, co se vrací zase z Lichtenštejna. Ano. Tebe taky, Pavle. Díky. Chci tady pozdravit taky Vítka. A Václava Kučseru taky, no, to chci taky pozdravit. Tak a teď bych chtěl tady říct. Tak věci, prosím, k věci, protože máme málo času. No, tak teď jsem to tam zase trošku zapomněl, ale chtěl bych tady to říct, tady ten pán, co tady mluvil předtím, tak vlastně mám poslance, tak a tím to tam napíše, proč vlastně poslouchají Evropskou unii, jo, protože když není volená, jo, to musí oni, ne, někdo to bude zařizovat. Ale já bych chtěl zase se vrátit tady dotaz dát, bylo třeba, jo, teď v neděli Václava Moravce, tam byl jeden za SPD, pak tam byl normálně tam Telička, že jo, zase, a tak tam zase mluvili o anexi normálně, že vlastně Rusko udělalo anexi. Ano. Ale nikdo nic tam neudělal, rozumíte, ten SPD nějak měl mluvit jinak, měl říct, protože Telička říkal, co kdyby se to u nás stalo se Slezskem třeba, jo, no, jo, a udělali si referendum. Ale pan Telička zapomněl, že vlastně tam byl puč, a že všichni šli vlastně a chtěli by vlastně, jo, proti tomu Krymu, protože tam bylo většina Rusů. No, jak se řekne, tak... Já jsem to sledoval též, ano, určitě měl mluvit jinak, ale to, co tam předvedl právě Telička, to byla šílená demagogie, šílená věc, ale byl tam právě i Zaorálek a já jsem si všimnul, že už nemluvil tak hrozně, jako když byl ve funkci. Jo, to je docela zajímavé, tyto lidé právě jsou-li ve funkci, začnou úplně jinak mluvit než předtím, anebo přesně, potom. Jo. Tak, no, dobře, v pořádku. Ještě bych chtěl říct teda, jo, tady k tomu, jo, jako, já nevím, tady dávají sankce Rusku nebo ty Korejské lidové republice a kolik měla Amerika za těch, jo, co udělala atomové výbuchu a další věci, jasně, kolik jasně. Nebo další věci, to neměla, to si tam taky nikdo neřekne. Jo, a tak dále. Takže konci pozdravuju, že jsem dám prostor druhýmu. To jsou staré věci, a pan VK je fantastický, jo, neboli Václav Kucera a Vítek, to jsou správní. A, ahoj, Česmíre. Ahoj, nebude se všechny naši pozdravíš, tak se všichni uzdraví. A my jsme to potřebovali, protože jsme všichni nechcípaní. No, tak jo, takže bereme další do vysílání rovnou. Takže hezký večer. Dobrý večer, to je svobodný vysílač, pan VK. Ano, přesně tak, povídejte. Já bych chtěl jenom takový, tady je Martin Roth, taková jenom připomínka. Já nevěřím vůbec, jako, takhle, vy jste mluvili o tom spojenství s Ruskem, to by bylo hezký, ale za prvé, Rusové a zejména Putin nikdy nebudou věřit žádnému českému politikovi, slovenskému politikovi, polskému politikovi nebo maďarskému politikovi. Ano, to za prvý. Za druhý, Putin není hlupák a pokud by třeba zemřel, já říkám něco třeba, jak říkal třeba pan VK. Rychleji nějak. No tak takhle. Věci. Putin se stará jenom o to, ten potřebuje spojence a to bude Německo, protože třeba Kateřina Veliká byla německého původu a Putin prostě potřebuje jako něco, je třeba Švýcarsko, Vatikán jako siamský vojčata, jo? Jako Vatikán je v podstatě spojený švýcarský ve zásadě s Moskem a společným stavem. Něco podobného chce Putin udělat s Německem, proto Schrödera instaloval do funkce v podstatě jakýho se toho Gazpromu a o to jde Putinovi. Takže Rusko a Německo si rozdělí Evropu mezi sebe a protože Německo má nejlepší výrobky na světě a Putin suroviny na 500 let. To je asi takhle, jestli by se k tomu pan VK mohl vyjádřit, jo. Tak jo, dobře, necháme. V rámci Nord Stream 2, že jo, tyhle ty projekty. Tak a poslední slovo možná na závěr. Ano. No, já s tím souhlasím, jenom bych to trošku upravil do toho pohledu, že
Rusko neusiluje o spolupráci s Německem jako takovým, ale v spolupráci s Berlínem, které bude ovládat Evropu. Zásadní rozdíl. Protože jak správně zaznělo od pana posluchače, řekněme, Vladimira Putina nezajímají národní vlády v jednotlivých zemích v Evropě. Jeho zajímá spolupráce s Evropou. Ovšem, Evropa je, řekněme, integrální celek, který ale nemůže mít 28 hlav, se kterýma bude Moskva jednat. Moskva potřebuje jednu hlavu. A hlavu si vybrali. Tu hlavu má být Berlín. Proto Američané dělají všechno proto, aby mezi tyto dvě hlavy, mezi Rusko a mezi Berlín, nebo teda mezi Moskvou a Berlín, vrazili klín. No a tím klínem jsou bývalé východní satelity sovětského bloku, znamená takzvaný projekt Trojmoří, Polsko, Česká republika, Maďarsko, dolů Rumunsko, Bulharsko a pobaltské státy, co znamená vytvoření klínu, geografického klínu mezi Moskvou a mezi Berlínem. Jinak ano, já s tím souhlasím, samozřejmě, ale to je logické, to samozřejmě, protože Rusko bylo vždycky takto nastavené. Rusko vždycky chtělo jednat s velkými partnery a ty malé partnery nemohlo řešit, protože každý malý partner má jenom malý přínos pro Rusko. Já vím, že to zní strašně děsivě nebo nepěkně, ale když jednáte s malým partnerem, tak nemá pro velké Rusko velký přínos. Ale když jedná s velkým partnerem, když jedná s Evropskou unií, které je reprezentované Berlínem, Německem, no tak je to o něčem úplně jiném. To samé jako je Čína, to jsou zkrátka velké země, velké prostory, které Rusku přináší velký užitek, velký přínos, velké obchodní možnosti. To znamená, že ano, Putinova politika onoho unitárního charakteru světa, o kterém mluvili na Altaji mimochodem, mluvil o tom, že spolupráce Ruska na globální úrovni musí být nastavená na férových principech. A mluvil neustále o globálních principech. To znamená, že ne, aby někdo vnucoval Rusku, řekněme, ten spíš americký systém vykořisťovací globalizace, ze které má efekt jenom Západ, nebo Spojené státy, nebo některé korporace západní, ale aby to přinášelo efekt i Rusku jako národnímu státu. Takže jinak no, já s tím souhlasím, že Rusko vždycky sledovalo a vždycky usilovalo o to, aby mohlo jednat s Evropskou unií jako s celkem. Ale nemůže jednat s 28 nebo 27 teď už bez Británie, 27 různými jednotlivě oddělenými národními vládami. Zkrátka potřebuje jednat s jedním, no a tím jedním bude Berlín. Tak dobře. Jestli ještě mohu, mám tu jeden takový dotaz, na který bych asi měl tady získat odpověď. No, ho položím ještě, jo? Je to možné? No, je to možné, já vím, že čeká další studio, že jo? No, jasně, já už jsem s ním domluvený. Kdo za redakci Aranutu podepisuje ty podněty výborům parlamentu? Proto něco tady zaznělo, myslím taky, ne? VK, je to jo, tak? Na bezpečnostní výbor, že? Ano, když vystupují pod pseudonymy. Tohleto. Prosím vás, tohoto já nemůžu specifikovat. Já, dobře. To jsou podněty, které probíhají ne na úrovni nějakých memorand papírově podepisovaných, nebo takto. Jasně. Jsou jiné podněty, to jsou podněty jiného charakteru, abychom takto si rozuměli. Dobře, v pořádku, tak je to vysvětlený. A je to. Takže posluchačku, ano, máte to. Dobrý, takže budeme končit. Vítku a VK, mějte se oba krásně, já se učím, jdu spát a jdu se potit do postele, tam mám chřipku. Tak, jasně, vy asi taky. Možná zobnout trošku cukroví, ale já bych ještě pozval tady na příští pátek, protože ano. Budeme se bavit o umělé inteligenci, AI, budeme se bavit o kyborzích, abychom to asi měli skloňovat a samozřejmě vám děkujeme, vážní posluchači, že nás podporujete, že nás posloucháte. Budeme rádi, když budete tento pořad i samozřejmě články z Aeronetu sdílet na sociální sítě. Ano. Takže to by bylo všechno, já se s vámi loučím, přeju dobrou noc a zdravím všechny posluchače i čtenáře Aeronetu. VK ještě?
Já se také loučím, budu se těšit na příští pořad, na příští pátek, který bude mimochodem posledním pořadem tohoto roku. Takže budu se těšit na zajímavé téma. Já se pro dnešek loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Pavle, a samozřejmě se všemi posluchači Svobodného vysílače CS, se všemi čtenáři aero.cz. Přeji vám krásnou dobrou noc a příští pátek opět naslyšenou. Také se připojuju a jenom dodáme přesně tak, my 29. prosince vysílat nebudeme, budeme mít mezi svátky trošku klid, tak jenom abychom to uvedli na pravou míru. Tak to je všechno, definitivně hezký večer. Mějte se krásně, vážení posluchači a diváci, a neodcházejte, poté bude následovat další pořad ze studia Midgard, Hovory při víně. Takže mějte se, naschle.